ourselves. I will give you a proper introduction after a few words from the director of the museum, and then we have Gina Rinotier from ICOM Czechia, who will also share some news and invitations with us, and then I'll be back. Ladies and gentlemen, I would like to welcome you to the Olomouc Museum of Art for another in a series of meetings dedicated to new media. I'm very glad that even in this difficult time, we can talk together about the issue of digital media. Our common purpose is to create a really functional process for the care, preservation and then presentation of digital media in our institutions. I believe that our common purpose will be filled. Thank you very much for our good cooperation. Thank you. Dear friends of new technology, I would like to welcome you here in Museum of Art of Olomouc Museum of Art, with really big pleasure, not only in my position as Deputy Director of Olomouc Museum of Art and Head of Department of Modern Art and Central European Form of Olomouc, etc., etc., but now mainly as President of ICOM Czech Republic. ICOM, the International Council of Museums, UNESCO's largest expert council, meets every 3 years at the General Conference, museums representative from all over the world. 3 years ago, General Conference was in Kyoto, Japan, before in Rio de Janeiro, and this year, for the first time in this part in Europe, Central and East Europe, will be held in Prague. Wow. During the rich program of General Conference, which we realize not only in Prague, through more than 300 partial professional conference and international meetings on professional commission of ICOM, voting of important decision, what the result will determine the next years of work of all museums, plenty of off-site meetings and 40 excursions for different regions of Czech Republic. One of the very important topic is The main topic of General Conference is the power of museums, and subtopic is purpose, museums and civil society, sustainability, museums and the resilience, vision, museums and the leaderships, and delivery, museums and new technology. So that's why I'm here, because ICOM is proud and honored to announce the first confirmed keynote speaker, Mr. Sepp Khan. Maybe you know him, he's a really big star in this fields of nouvelle technology, new technology. He's a chef experience office at Australian National Museum of Scream Culture in Melbourne. She works plenty years in New York, prior to ICMI,
led digital renewal and transformation on the Cooper Hewitt in New York, etc. It's a really big personality in this field. And not only him is invited, but also, as you can see, different personality and really interesting people in this field of museum and new technology. So I am very happy that you come to Olomouc. I hope that you are not here in this institution for the last time, and mainly I hope that you can come to participate in the RIT program of General Conference of ICOM this year. Thank you very much. So it's my pleasure to welcome you all at the first public event of a new media museums project, in which over the past year we've been working towards creating a platform for exchange and for discussions about the challenges and experience with opening up museums to new generations of artists. We've been talking about installations, video, digital art, sound art, and the pieces that are too unruly to fit neatly in existing workflows and processes in museum collections. These kind of works open up a whole range of new questions and challenges, not just for presentations, for exhibition, but also when they are perceived as a heritage to be kept for future generations. I would like to acknowledge several events that were dealing with these questions in the region. So over the past few years, Ludwig Museum in Budapest organized a conference called Media Art Preservation Symposium, MAPS. I think there were four editions so far, international event that really brought these kind of discussions into region. And then in 2019, there was a symposium organized by Vasil Kakičan in Brno, inside the House of Arts in Brno, which was also a day full of interesting exchange and discussions around these issues. So we would like to really follow up and continue discussions within our framework, and hopefully continue in the future as well. So we certainly won't resolve all questions in the next 2 days, but we have a space to discuss about various issues, ranging from acquisition, registration, documentation, conservation, restoration, archiving, and digital preservation inside museums and archives and art centers, as well as about collaboration across departments, collaboration across disciplines, and collaboration between institutions. So finding really ways we can work together. I will not talk longer. I will be present as a moderator, introducer of the first invited lecture and then following panel. But before we start with the first lecture, I want to give you just a very brief, maybe technical, practical notes. So the whole event is being streamed, broadcast online on YouTube. Well, the audience can watch it at the website of SIAT, SIAT.space. There is a translation, a simultaneous translation available on the spot, on site, for those interested.
You can borrow your headphones at the back of the room. For those online, the translation is not available. We will have two presentations today, one in Czech, one in Slovak. Those will not be translated in online, but the remaining program will be all in English as its working language. There is a coffee and lunch available here on the spot. After we are finished with the first panel, we will have a lunch break, about 1 hour. There is a Wi-Fi available on Muzeum Umění, so there should be no password there. There are plugs if you need to plug your device. There are plugs here and in the ground. If you open the lid, otherwise, yeah, if they're not enough, we can figure it out on the run. If you need restrooms, they're at the back of the hallway to the left. And finally, I would like to thank International Visegrad Fund for supporting this project. Thank you. So, fortunately, Anna Scheffler was I think still about 2 days ago, she thought she would be able to come in person, but last moment there was a sickness in the family, so she will be presenting remotely from Berlin. Let me find... So, Anna Scheffler is an art historian and curator based in Berlin. She conducts theoretical and practical research on the preservation of contemporary art at the intersection of art history, conservation, and curating. Based on her practical experience with Anna Oppermann's estate, in her recent book, Die Kunst der Erhaltung, she examined the posthumous preservation of process-based installation works and the consequences for the concept of work and authorship. Anna Scheffler also focuses on the networks of care of art preservation between public memory institutions and private and civil society actors. To this end, 3 years ago, she co-founded the CapriCare. She was also a junior fellow of the research group Built Evidence at the Freie Universität Berlin and the coordinator of the interdisciplinary PhD and postdoc network CoCare, which is also affiliated to INCA. So, Anna, welcome, and the screen is yours. Let me. You are still muted. Hello. Okay, we can hear you and see you. Yes, thanks. There's a funny time delay from the live stream, so I was just wondering. So shall I start? Because I didn't. Please go ahead. Yeah, okay. So let me share my screen with you. So good morning, everyone, and sunny greetings from Berlin, and thanks for the invitation. I'm very honored to kick off the program of this wonderful conference. And yeah, as Dusan said, I was actually sure that I could come, but in the last minute I couldn't. So I would have loved to also see a lot of familiar faces. And that's like, for me, it's also very like in a personal level, it's really exciting and moving also to see like how those networks are still running from so many years now. And it's really a pleasure to still be part of it. I'm talking to you from my own background of working and researching at the intersection of art history, conservation, and curatorial practice. Besides my academic research, I'm working together with a media conservator, and we are consulting museums and archives on the long-term preservation of their collections. At the moment, for example, at Sprengel Museum in Hannover.
Moreover, I think it is absolutely key to create possibilities for the further discussion and new experimental formats. And I wanted to congratulate everyone involved in this growing network of media museums that sounds absolutely amazing and on the forefront of this development. So here in Berlin, we conducted a series of events at NGBK last year around networks of care, where we invited practitioners, both artists as well as caretakers, such as Cornelia Solfrang, Laurence Rassel, R360 Foundation, or If I Can Dance from Amsterdam, and also Dushan presented his amazing work at Monoscope to discuss their preservation approaches and their challenges. And there will be a publication coming out in May, so there is still, a little bit patience. But so it was, for us, it's interesting, as you said, like in your introduction, that there is not one sole solution to the whole problem, but to actually see and understand the different approaches, how everyone is dealing with it, and how you actually can create a space of trust to also exchange your thoughts, but also your worries perhaps, or that you don't know what to do. And that's, as far as I understood, also what Media Museums is about as a platform. So that sounds really exciting. So my aim is to make preservation more accessible and visible, because in order to understand the genesis of preserved artworks, it is key to reflect and analyze the practices of preservation and conservation. After the so-called dissolution of the boundaries of the arts since the 1960s, this is a renewed dissolution of the boundaries of scientific disciplines with regard to the conservation of these works. This emerging multidisciplinary field of research situated between practice and theory is what I call preservation studies. So I will start just like with some general thoughts before I get more into detail. So as many of you involved with contemporary art, of course, know, many contemporary artists have been questioning common categories of authorship and copyright, historiography, and standardization. Consequently, these artistic practices place excessive demands on existing memory institutions and challenge traditional conventions of preservation. So it's something that is already inside those practices that we have to deal with. So new media art installations, for example, are not preserved by storing them, but must be exhibited in order to be preserved, because they have to be experienced, as this is one ontological condition to spatial and contextual art. So at first, this may sound paradoxical, since the best way to safeguard an artwork would seem to be keeping it in a controlled storage environment and handling it as little as possible. But, so I come here to my first example, Susan Hiller, understanding contemporary art as a result of a practice and as evolving over time, as many researchers have been discussed over the last years, implies shifting the attention to its performative and processual dimensions in addition to a material analysis of the objects. As a result, traditional conventions of material immutability and permanence are at stake here, and the key question might be, how much can an artwork change while maintaining its identity? So we see here Susan Hiller's Belshazzar Feast, the writing on your wall since 1984, which already indicates as a date information that it has a duration. So the first campfire version from 1986, you definitely see that it is from the 80s, you can imagine. And as a result, based on various modes of interpretation and contextualization, preservation practices become a constituting part of the artwork's identity, as you can see here, as in a second version from 2002 in Tate Britain, the whole set changed quite dramatically. And there is even another version from 2015. So there are just three examples of different instantiations of the same work.
So this expands the ontological notion of an artwork and the idea of a true material original and its secondary source to a coherent notion defined in terms of material, event, documentation, display, and preservation. And beyond the dichotomy of original and copy, an art historical perspective needs to involve the analysis of different modes of preservation and its decision-making processes, and the discussion of the value concept associated with them. Questions would, for example, be, what are the work-defining properties that seemed relevant at each instantiation? Which aspects were particularly emphasized or neglected in an interpretation? Or what understanding of history or cultural identity can be derived from each interpretation? So I've been involved with this field for some years now, and it's just for me like the most exciting, které si kladu a které považuji za velmi vzrušující, protože tady tato oblast se neustále vyvíjí. Často diskutujeme otázky, jak uchovávat, jak vystavovat. A jsou to takové klíčové momenty chápání toho, co je v moderní kultuře relevantní, o co je potřeba pečovat, jak se dívat na originál, tak jak ho známe z minulého století, a jaké je to v současném umění. Ještě vám ukážu tedy další velmi zábavný příklad. Tady zase o přístupu konzervování, uchovávání. Tady vidíte dílo Informační kancelář o vietnamské válce na třech úrovních. Je to interaktivní instalace. Pas do sluchátek. A v kontrastu ten administrátor vlastně zdůraznil ironie tady takovéhoto způsobu komunikace. Podívejte se na instalaci z roku 2015. Je tady rekonstrukce této kanceláře, která byla zrekonstruována na základě černobílé fotografie, která se dochovala. Vlastně vidíte, jakým způsobem toto umělecké dílo bylo zachováno a jak potom bylo znovu prezentováno. Tak je s tímto dílem bylo možno obchodovat na eBay a nebo také to uchovávat v rámci muzea. Snažili jsme se držet, říká kurátorka, toho fotografického záznamu a vytvořit z toho rekonstrukci mediálního umění. A chtěli jsme ukázat jakousi paralelu mezi 60. lety a 21. století. A na konferenci o médiích v roce 2015 v Muzeu moderního umění se také diskutovalo o tom, jestli to dílo je ještě stále, teď jsem se ztratila v textu, je potřeba umístit do mediálního umění, a nebo jestli patří do oddělení moderního umění. A zde také je potřeba diskutovat o tom, na jaké hodnoty instituce kladou důraz, jakým způsobem materiálně uchovávat a jakým způsobem pracovat s koncepty uměleckého díla. Zde považujeme za důležité otevřenost a také spolupráci mezi konzervátory a veřejností,
protože určitě dochází k ambivalentnímu výkladu v případě některých zvolených způsobů instalace. Tedy naše diskuze se točí kolem toho, jak více otevřít se jiným řešením a jsou to problémy, které se stále objevují. U mediálního umění. Vlastně i otázka, do jaké oblasti je potřeba tato umělecká díla zařadit, podle kterého kritéria. Tady vidíte ještě jedno interpretaci z roku 2013, která se držela jenom koncepce díla a vlastně ji přetvořila v jinou instalaci. Záleží na tom, z jaké perspektivy se na to díváme, jestli identifikujeme každou instalaci jako nezávislé umělecké dílo, anebo jako jakousi jeho replikaci. A jaká je identita nově instalovaného díla? Také záleží na tom, jaká je zrovna rozložení moci a autority v té které zemi, pokud vystavujeme nějaká kontroverzní díla. Vlastně je tady i jakási vzájemná vazba mezi uměleckým dílem a jeho prostředím, jeho okolím, ve kterém je vystavováno, a potom také neustále nové interpretaci. To jsou tedy takové výzvy mediálního umění. Ještě bych a také chtěla mluvit o konsekvencích pro instituce. A sice pod titulkem Networks of Care. Což je výsledek naší minulé spolupráce. A tyto sítě jsou vlastně umístěny mimo muzeální zdi, mimo hranice muzeí a považuji je velmi důležitý zdroj expertízy. S jednotlivými body, například distribuce znalostí. Tady bych ráda seznámila citátem. Málo se bavíme o kulturních funkcích kurátorů a uchovávání. Spíš se bavíme o sbírání, managementu sbírek a uchovávání uměleckých děl vyžaduje spojeno úsilí kurátorů, konzervátorů, tedy edukátorů a archivářů a také technickou podporu. Je to tedy multidisciplinární záležitost. Je to citát z Gale a kolektiv z roku 2009. Pro nás je také důležité chápat konzervování a jeho materiální stránku, protože muzea se často stávají zprostředkovávateli takovéto vlastně vzájemně propojené multidisciplinární péče. Tady vy třeba se můžete podívat na umělecké dílo, já jsem tady se podílala na způsobu uchovávání tohoto uměleckého díla od Anny Oppermannová. Jmenuje se to Being an Artist, tedy jak být umělcem, a je to instalace z výstavy Dokumenta v Kasselu z roku 1977. V tomto kontextu se vlastně zamýšlíme nad tím, jak nově instalovat toto umělecké dílo,
Anny Oppermanové v jiném kontextu, v jiném muzeu. Tedy když muzeum chce toto dílo vystavit, tak jakým způsobem to mohou udělat? A často jsou muzea odkázáni na externí experty, protože je znalost rozprostřená a nesoustředí se pouze na kurátory muzea, ale i na externí osoby, jako jsou třeba restaurátoři anebo technický personál, který jim potom může pomoci s konceptualizací a vlastně dodávají svoji expertízu. Zároveň je to výzva pro kustody takzvaných institutů paměti, protože jsou určité cíle, které je potřeba dosáhnout v oblasti uchovávání těchto uměleckých děl. A tato expertíza, tedy uchovávání současného umění, se nachází u různých článků námi předložené sítě Networks of Care. Jsou určité okolnosti, například členové některých institucí uměleckých mají velmi detailní odborné znalosti o konkrétních uměleckých dílech a je důležité, aby je zpřístupnili i dalším institucím. Protože muzejní personál často není jakoby vlastníkem těchto znalostí. Tedy na jedné straně muzea vytvářejí vazby, spolupráce s jinými uměleckými výtvarnými institucemi, ale zároveň se snaží dosáhnout určité nezávislosti v péči o tyto sbírky. A proto je také důležité, aby měli někde k dispozici znalosti expertízy, jakým způsobem sbírat tyto díla, jakým způsobem se kustodi o těchto dílech potom dozvídají a jak tyto vědomosti sdílejí. A tady jsou takové moje grafy péče. Na jedné straně máme tradiční muzea, anebo, jak jim říkáme, taky někdy instituty paměti, které mají centrální archiv těchto děl. A pak tady máte jeden graf decentralizované péče, kde ale stále jsou určité uzly, které se navzájem propojují. A pak je tam graf distribuovaného sdílení, tedy distribuované péče o umělecká díla, protože tam jsou všechny instituce nebo všichni hráči přímo propojeni mezi sebou. Liší se to podle toho, jakým způsobem zpracováme tradiční díla nebo moderní díla, jestli instituce se neobávají ztráty kontroly nad těmito díly, ale v té decentralizované, tedy distribuované znalosti je důležité, že vlastně každý uzel se může, každý bod se může do péče zapojit a také může čerpat. Pro mě další bod je zajímavý, jakási postkurátorská péče v institucích. First discussed in archival studies
Tento koncept se začal diskutovat od začátku 80. let 20. století, tedy od katalogů klasických tištěných do mapování vztahů jinými způsoby. Například popisování vztahů, archivování koncepcí a tady tato koncepční síť nám umožňuje také propojovat naše znalosti o analýze děl, o přístupnosti uměleckých děl a také sdílení znalostí. A zase se tady posunuje náš zájem z čistě materiálního uchovávání k jeho funkcionalitě například. A nebo klasifikaci a vystavování. A toto posunutí úhlu pohledu je důležité reflektovat také v rámci institucí. A prezentace se zároveň stává taky příležitostí zkoumat tato umělecká díla a zabývat se novými konstelacemi při nových instalacích. A tady vidím tady velký potenciál práce, kdy už instituce nemají naprostou kontrolu nad uměleckými díly nebo nad výkladem těchto uměleckých děl a už není jenom jedna autoritativní instituce, která je vlastně kontrolorem, která řídí kulturní uměleckou paměť, ale tato umělecká paměť je více distribuována. Tyto otázky vlastně si klademe s změnou způsobu sbírání, také s změnou technologií a způsobem skladování, uchovávání. Dalo by se říct, že s vznikem nových médií se způsob konzervování uměleckých děl velmi radikálně změnil. A pro všechny tradiční muzea je to také velká výzva. A musíme brát ohled na to, že je mezi námi neustálá permanentní výměna informací, výměna dat, výměna znalostí a že se také s časem mění interpretace uměleckých děl i náš ontologický pohled. Tedy i toto je důležitý aspekt naší sítě Networks of Care, protože nám umožňuje neustále udržovat naše znalosti v tomto ohledu na v aktualizované podobě. Viděli jste způsob vystavování uměleckých děl například u Anny Oppermannové, ale jsou i jiné umělecká díla jiným způsobem vystavovaná a jsou určité procesy, které je potřeba dodržovat. Jsou procesy, které jsou specifické pro určitý prostor, ve kterém jsou vystavovány, nebo můj oblíbený námět, například rostliny, jejich vystavování, jakým způsobem o ně pečovat a jakým způsobem potom realizovat instalace, ve kterých hrají nějakou roli. Tedy jaký potenciál je v efektivitě uchovávání takových děl ve společenském kontextu. A mohla bych uvést další příklady,
ale vy určitě se s nimi budete seznamovat v příštích dvou dnech. Jaký je potenciál institucí ve vystavování a uchovávání děl z úplného počátku mediálních instalací z 60. a 70. let? Také jakým způsobem tyto instituce vykládají a komentují tato umělecká díla. Zároveň je pro ty instituce samotné důležité, aby se vlastně jaksi zviditelnili s způsobem interpretace, protože to vypovídá o jejich pozici v tom společenském kontextu. Jak už jsem hovořila, je důležité, abychom na jedné straně zachovávali strukturu, tedy existenci muzeí, a zároveň, abychom nějakým způsobem rozpouštěli tedy zdi kolem nich, hranice a vědomosti a znalosti sdíleli. A zároveň je tu nějaká korelace i s uměleckými díly, protože stále se vyvíjí i způsob tvorby a tento způsob tvorby má vliv na samotné instituce a na to, jak je potom vystavují a uchovávají. Tedy samotná umělecká praxe je určitým způsobem výzvou pro umělecké instituce. Účinnost institucí v interpretaci uměleckých děl zároveň ale závislá také na tom, jakým způsobem o díla pečují a v jakém kontextu je potom prezentují. To byly jenom nějaké body, které jsem tady zmínila a která bych vás s vámi podělit o rozsáhlou literaturu, kde je možné se podrobně věnovat otázkám, které se tady jenom jaksi načala. Ještě stále sdílíte s námi obrazovku? Máte prosím vás nějaké otázky na Annu, nějaké komentáře? Já bych se zeptal obecně a zároveň bych nějak shrnul tvůj příspěvek. Jak muzea a sbírkové instituce které jsou stále zaměstnané tím, že mají novou vernisáž a mají před sebou nové projekty, tedy nemají moc příležitosti experimentovat. Mají spoustu fondů, které uchovávají a je důležité, aby komunikovali napříč odděleními, které mají určitou expertízu. Tedy, jak si myslíš, že by se muzea a takové ty kamenné instituce mohly zapojovat do Networks of Care a zároveň z nich měly užitek? Čím jim mohou být prospěšná? Ráda bych tomu lépe porozuměla a ráda bych věděla, co vy vlastně budujete ve vašem muzeu, co se týče médií. Já hodně spolupracuji s německými muzeji. Na jedné straně tam není. Tedy ptají se nás, uměleckých historiků a restaurátorů, jestli bychom se mohli podívat na jejich sbírky,
protože dlouhá léta neměli peníze na péči. Všechny peníze se soustředily na výstavy a na akvizice. A někdy se stane, že třeba 30 let se na to dílo někdo nepodíval. My samozřejmě všechno dokumentujeme, co děláme, ale je to také určitý risk, spoustu znalostí a vědomostí je jakoby uloženo u soukromých osob, restaurátorů, kteří pracují specifickým způsobem. Takže důležité vlastně je, jaké body, jaké uzly vytvořit v této síti, které budou fungovat a kterými bude jaksi protékat znalost a vědomosti. Například my v Berlíně máme určitý jakýsi politické zadání, abychom fungovali vzhledem k těm venkovním uzlům, protože každé muzeum nepotřebuje být vlastníkem veškeré expertízy o technologiích. Technologie se rychle mění a je potřeba stále nová expertíza. A je ve veřejném zájmu, aby tyto znalosti jaksi nezůstaly u soukromých institucí nebo osob. A já to považuji za otázku veřejného zájmu zpřístupnit tyto znalosti. A je to úkol i pro politiky a pro instituce, aby se podařilo vytvořit spojení. Hodně lidí si myslí, že muzea pracují stále stejným způsobem, ale není to pravda. A myslím si, že v našem vnímání toho, jak muzea fungují, existuje taková velká slepá skvrna. Tedy i co se týče péče o umělecká díla, která tam už jsou. Je tady nějaká otázka od publika? Děkuji, Ano, za prezentaci a ráda bych se zeptala. Ano, jsem Aga, mluvčí se představuju. Tady tvůj příspěvek byl skvělý, líbilo se mi i to tvoje členění péče do tří kategorií. A teď bych se chtěla zeptat na model postkurátorské péče. Co si představuješ, jakou roli by měla mít instituce, kdy už nehrají roli kustodi? Já jsem ve škole ještě měla spoustu teorie archivnictví a archivní praxe, ale my právě jaksi očekáváme, že přijde obrovská vlna materiálů, protože lidé si to stále jakoby vrší na sebe, umělecká díla, které sbírají, nakupují, ať se to týká soukromých osob nebo institucí, takže čekám, že přijde velká vlna potřeby. A já pracuji se spoustou umělců kolem sebe, kteří tvoří moderní díla. Mnoho z nich nejsou uchovávána v muzeích, protože pro ně neexistuje trh. A já jsem tak uvažovala o tom, jak posunout zájem z materiální stránky umění do jiné oblasti, na jinou úroveň, protože ano, muzea mají ve svých depozitech umělecká díla a tam je hlídají. Ale jsou i jiné přístupy a jiné typy umění.
protože archivní teorie z 80. let začala vnímat archivování více distribuovaně, co se týče jenom materiální stránky, ale také znalostí v kontextu. Tady ne centralizovaně, ale rozptýleně. A také se mění úloha institucí, protože jsme nuceni se zabývat tím, jak třeba nějaká nahrávka bude fungovat v jiném kontextu. Tedy na jedné straně máme centralizované skladování, ale pak na druhé straně máme také umělecká díla, která zůstávají buď u umělců, anebo u konkrétních osob. A my musíme vztáhnout naše uvažování o uměleckých dílech také na tyto ostatní, mimo muzea. A je potřeba vytvořit určitou kulturní strukturu, která si je vědoma důležitosti a která je připravena veřejně financovat péči o věci, které nejsou čistě ve vlastnictví muzeí. A já se také domnívám, že centrální úkol není, tedy muzeí, není čistě jenom sbírky, protože muzea nemají peníze na to, aby sbírala významná díla moderního umění. Proto je k tomu potřeba přistupovat jinak. Děkuji za odpověď. Děkuji vám za příspěvek. Je tady někdo ještě s poslední otázkou nebo s komentářem? Takže bohužel máme trošku skluz za harmonogramem, za programem, takže bych chtěl velmi poděkovat za tvůj příspěvek. Anna říká také, že děkuje a že se velmi těší na příští setkání. Tak navrhuji, že bychom si dali malou přestávku, protože budeme pokračovat panelovou diskuzí s 5 účastníky. A začínat bude ta panelová diskuze Jakubem Frankem, pak bude následovat tedy další přispěvatel. Jakub Frank je kurátor sbírky nových médií a intermédií tady v Muzeu umění v Olomouci. A zároveň je Jakub také, co se týče databáze středoevropského umění, je Jakub také součástí projektu tohoto muzea, z projektu nových médií a muzeí nových médií. Petra Válka potom uvede Jakub. A zároveň vám všem děkuji za to, že jste přijali pozvání. Některé příspěvky budou velmi spontánní a ještě bych chtěl uvést, vy budete tedy mluvit česky, takže kdo tady chce poslouchat angličtinu, prosím, abyste si vzali sluchátka, protože tady tato část bude tlumočena do angličtiny. Celé kolokvium je simultánně tlumočeno, takže i pro osoby, které by si rádi poslechly verzi českou, tak mohou poslouchat v češtině. Takže si prosím, vezměte si sluchátka vzadu na lavici.
Nebude pauza? Takže začnu krátkou prezentací a pak bude následovat rozhovor s Petrem Válkem. Nejčerstvější, myslím si, že by se měla nyní i trošku dostat víc do podvědomí. Myslím, že bychom měli nastavit spokojivé podmínky a navrhnout funkční postupy, abychom zajistili v jejich největší, nejdelší životnost. Proto Muzeum umění v Olomouci zatím nemá sbírku nových médií umění, ale iniciuje projekt Muzea nových médií. V předchozích letech jsem hovořil o nových médiích a konkrétních podmínkách, které vedly Muzeum umění Olomouc k rezignaci na sbírku děl nových médií. Ale to bylo velice problematické. Například zpráva od Stanislava Zipa. Je těžká z důvodu nefunkčnosti některých komponentů a nebo zastaralosti médiů, jako třeba softwarové dílo. Také jsem naznačil určité problémy, které by mohly nastat v procesu evidence novomediálních uměleckých děl. Ale nejdůležitější jsou právní problémy. Tyto problémy jsem ilustroval například u zvukového díla Romana Štětiny, které bylo do muzejních sbírek získáno v roce 2020. Dnes bych rád mluvil o nejnovější akvizici, kterou muzeum získalo v roce 2021, a jedná se o dílo Petra Válka. A nyní přejdu do češtiny. So Petr Válek is a sound artist, performer, painter, creator of instruments, the author of videos that he shares on their social media, but most importantly he is interested in sound and noise. His work is really hard to define and categorize. He didn't study an art school, so and the categorization is really hard. He is interested in the DIY and manual approach and constant recycling and creativity. He mostly does kinetic objects and sculptures, and most important component of his work is the aesthetic effect of sound and overall acoustics. That is also one of the reasons why we wanted the acquisition of his artwork. Excuse me for a moment, we have some technology issues. His sound work was discovered fairly recently. 2 years ago, his work was exhibited in Brno's Vašulka kitchen, Opava's Bludný kámen, and gallery in Pardubice. Another of his artwork is also part of an exhibition, Art Image Misev, in Brussels. His work into the Museum of Art in Olomouc
was created during the triennial in Middle Europe's art competition. The acquisition, we chose for the acquisition two projects, the work Vrzofon and Import and Export. Jsou složená z nalezených materiálů, které jsou uváděny do pohybu za pomocí základních elektronických komponentů a většina součástí díla je podle autora volně nahraditelná. Z hlediska expozičního je nezbytné brát v potaz jejich zvukovou či lépe hlukovou podstatu. Přestože vizuální podoba děl zůstává víceméně neměnná, zvukovou složku výrazně ovlivňuje prostředí, ve kterém jsou díla vystavena. A v případě instalace Import-Export také podklad, na kterém je dílo umístěno. Zapínám překlikávat v prezentaci. Na tomto slajdu vidíte YouTube kanál Petra Válka, který je každým dnem plněn novými a novými videi. Tady rozhovor Petra Válka s Milošem Hrochem v časopisu The Wire v předloňském roce. Foto z výstavy v Opavě v Bludném kameni. Tady je Vrzofon, který máme před sebou a je tam video, které si myslím, že můžeme vynechat. A tady je instalace Import-Export, kterou bych vám rád představil i na videu, bude-li to možné. A je to foto z instalace v galerii Czech Contemporary Art v Šumperku. Tak, protože to je docela důležitá součást, tak mi dovolte jenom to dílo vyhledat online. Banana box. Yes. Abych se vrátil k tomu, o čem jsem mluvil, u díla, u instalace Import-Export, kterou jste nyní viděli, je důležitý také podklad, to znamená z expozičního hlediska ten podklad, tedy podlaha, je dokonce pro vnímání díla zcela rozhodující, přičemž není integrální součástí díla. Zvuk, který objekty vydávají, naopak zásadně ovlivňuje vnímání děl v jejich okolí a neméně podstatně také práci zaměstnankyní a zaměstnanců muzea. Vzhledem k možnosti ovládat rychlost otáček díla, jako je tomu u Vrzofonu, přičemž to mi v kontextu Petrových zvukových nástrojů připadá jako podstatná součást toho díla, je také třeba přemýšlet o možnostech interakce s dílem. Například u těchto děl bych se rád zabýval tématem materiality a udržitelnosti uměleckého díla, uměleckého záměru, formy interaktivity a performativnosti v Petrově tvorbě. Čerpám zde především ze souboru otázek formulovaných ve Variable Media Questionnaire, respektive jejich variantou z Národního filmového archivu. Teďka bych se obrátil na Petra a budeme pokračovat takovým krátkým rozhovorem. Petře, vítej za prvé. Když vezmeme v potaz Vrzofon, tedy instalaci, ale vlastně Import-Export, můžeš nám vlastně stručně představit a můžeš představit, jak dílo vzniklo, za jakých okolností a kdy bylo třeba poprvé vystaveno, nebo jak bylo vystavováno?
nebo spíš řeknu, proč to vzniklo, že vlastně mě zajímalo, co se stane, když ty dráty budou prostě vrzat o ten velký plech, protože jsem to udělal v nějakým menším měřítku a zajímalo mě, jak by to znělo. To je vlastně jediný důvod, proč to vzniklo. Pak jsou pro mě důležitý jako ty příběhy, které to vytváří už tím, že třeba tyhle dráty držely v určitým prostoru stádo krav, že o čímž jako došlo k uvolnění prostoru a vlastně vzniklo plno dalších příběhů, že jo. A vlastně vůbec jsem to nevytvářel jako nějakou věc, která někde bude figurovat jako umění. Čistě mě prostě zajímá ten výsledek, ale dělám to strašně rychle, vlastně nehledím na nějakou estetickou hodnotu, protože mě zajímá, jak to bude fungovat a nezajímá mě, jak to bude vypadat. A teď přichází čas na to, abychom demonstrovali, jak dílo funguje. Jo, tak tam právě může teďka vzniknout ten problém, jak jsi říkal, že se kouřilo z toho motorku. To je ještě na tom to zajímavé, že mě fascinuje, že to jako bude pořád vytvářet ty problémy. Protože pokud vy to vystavíte někde a pustíte to, tak ty kustotky to vydrží tak asi 2 minuty maximálně pravděpodobně. A už nikomu nikdy nepovolí to jako zapnout, si myslím. Jo. A bude to prostě pořád vytvářet nějaký problém, buď tím, že se to bude rozpadat, nebo nějaký psychologický věci. A mě jako zajímá, že, protože já cítím, že jsem s tím jako nějak spojený nějakým jako provázkem a cítím zodpovědnost vlastně za to všechno, co to způsobí. Vlastně umění by bylo to, kdyby vy jste sepsali jako muzeum nějaký papír, kde já jako přebírám zodpovědnost za všechno, co to způsobí a já bych to podepsala. Takhle by to bylo ideální. No, takže to zkusíme spustit, ale nevím, jako jestli se z toho kouřil, jestli to... performative lecture. Ještě prakticky k té materiální stránce toho díla. Které komponenty považuješ za nenahraditelné a které jsou vlastně, které tvoří nějakou integrální součást toho díla, které už by podle tebe nahraditelné být neměly? Já si myslím, že to jako může být nahraditelný čímkoliv, že tam nejde jakoby o ten materiál, ale o tu funkci a vlastně i ta nemusí být zachovaná, může být jako jiná, takže si myslím, že to tam nehraje žádnou roli, že se může vyměnit úplně všechno. Jako, může to být vlastně časem úplně jiná věc s jinou funkcí. Možná ještě, jak jsem mluvil o té recyklaci těch jednotlivých komponentů, to, že se tvoje díla, tvoje instalace po té, co je někde vystavíš nebo použiješ, nebo s nimi provedeš nějakou performance, tak vlastně rozebereš, použiješ je na novou věc. Můžeš nám přiblížit vlastně tady ten svůj způsob práce, jak s tou? Tak mě nějak fascinuje vlastně ta taková česká, že jo, český způsob jako tvoření na vesnici, kdy se používá jako všechno, co ta první věc, která je po ruce, takhle se dělají ty králíkárny a kurníky.
A takový to kutilství český mě vlastně fascinuje, takže to používám, že vlastně nehledám ideální předmět, který bych použil, ale to první, co mám po ruce, vlastně použiji. Že tady to je třeba nějaký rysovací prkno, co mi někdo přinesl, to je z boileru plech, který nám začal týct a tak, že ho nehledám jako, to by mě strašně trvalo, já jsem jako netrpělivý k tomu, že se nemůžu dočkat, až to bude fungovat, takže nehledám nějaký předměty, které by buď byly nějak estetický, zajímavý, nebo prostě to potřebuji mít hned. Teďka k té, řekněme, umělecké stránce toho díla, jakou zkušenost by měl prožívat divák nebo posluchač v kontaktu s verzofonem nebo i s dílem import-export? Jaký je, co vlastně by mělo vzbuzovat v posluchači? To je jako cokoliv, že jo? To jako já vůbec nemůžu říct, to jako co... To je těžká věc, jako je jasný, že to bude jako rozrušovat nějak lidi, že? Protože ta abstrakce toho zvuku, ještě to vrzání je vlastně takový typický jakoby nepříjemný zvuk, která bere se jako nepříjemný, pro mě třeba jako mě to působí blaho, že jo? Ale je jasný, že to bude dělat jako nějaký problémy a ty mě, jako mě to vlastně zajímá, ta problematika, že čím víc je to problematičtější, tak tím víc mám jako já z toho radost. No. Možná jaký by měl být vlastně, jaké by měly být ideální podmínky pro vystavování? Vlastně nad tím vůbec nepřemýšlím. Jo? Jako mě i zajímá to, že je mě jako jedno, kde to bude a já se s tím musím smířit. Že pro mě je to ta práce. I já jsem vlastně kvůli té věci jako přijel. Já bych tady nikdy nepřijel, protože jsem plachý člověk a ne, nikdy bych takhle nemluvil před lidma na mikrofon, ale kvůli té věci jsem to jako udělal, protože jako cítím zodpovědnost za ní a musím ji jako podporovat v životě. Jo. Takže je mě to úplně jedno a jako zajímá mě ta práce, že já se s tím musím směřit, jak s tím bude zacházeno nebo kde to bude. Že tomu chci nechat jako volnost, nechci to někam směřovat tu věc, že má být ve sklepě s nějakým velikým dozvukem nebo někde. Může být prostě kdekoliv a může být vnímána jakkoliv a je na mě, že se s tím musím směřit a ta věc to musí přežít nebo nemusí. No. Možná s ohledem na tohle téma, když jsme se bavili vlastně o akvizici toho díla, tak padl také vlastně návrh, aby Petr vytvořil nebo nahrál video, ve kterém by vlastně nějak nainstaloval verzofon a právě, aby na tom videu byla zaznamenaná nějaká autorská demonstrace funkčnosti toho díla. To možná si ho přece jenom pustíme, a nebo ne. Myslím, že včera mě tady už to bylo. Tohle je video, které Petr Válek vlastně vytvořil, které jde jako doplňkový materiál vlastně do sbírek Muzea umění Olomouc. Nevím, jestli vlastně tohle je, nebo jak teďka Petr říká, nevím, jestli tohle je ta správná, nebo jediná správná instalace, tedy zřejmě ne, ale řekněme, že to je nějaký autorský záměr reprezentovaný. To je vlastně místo, kde se ta věc nacházela, byla na výstavě v takovém mlýně, kde vlastně doplňovala zvuk toho mlýna, který vlastně už nefungoval, že? Takže ten žádný zvuk neměl, takže ho spíš nahrazovala. A já jsem použil jenom ten prostor jako na to video před doma, na to nemá místo, no tak to je. Jo, to nevím. Vlastně docela zajímavá důležitý aspekt těch tvých prací je také to, že jsou akustické a samozřejmě můžou být různě amplifikované, ale těžko se
těžko se spouští potichu, nebo těžko se spouští na nějaký zeslabený mod. Tím pádem se těžko ovládá to, vlastně jak vstupují do interakce s dalšími díly a jak vůbec fungují v prostoru galerie nebo výstavní síně. Taková poznání. No a to právě jako pro mě zajímavé, že čím víc jako to bude problematičtější, tak tím já budu šťastnější. To máme radost, zvláště z hlediska státní veřejné instituce. Ještě vlastně k té interaktivitě, performativitě. Někdy mluvíš o svých objektech jako o živých entitách, obvykle s nimi pracuješ při svých performancích, spouštíš je, vrstvíš jejich zvuky přes sebe a zase postupně vypínáš, pracuješ s nimi jako se zvukovými nástroji. Jak vnímáš vztah vystavený objekt a živá performance? Vlastně nad tím jsem nikdy nepřemýšlel. Jo. Prostě je to jako, když se něco živě děje, tak mě zajímá, že se to děje v tu chvíli, že jako je to bezprostřední a já nemám čas to ovlivnit, takže mě taky zajímá ta náhoda, co se stane, že jsem hozený do nějaké situace a musím to jako vyřešit rychle. Nebo to vůbec nemusím řešit. Prostě mám tu možnost se jako rychle strapnit, že... A vystavený objekt je už taková trošku jako mrtvá věc nějak. Už je jako oddělená. Je to něco jiného. Nevím, jak to přesně teď říct. Teď vlastně ještě k praktické prezentaci toho díla tím, že má ten potenciometr, kterým se spouští. Tak ty jsi o tom taky už trochu mluvil, že vlastně to dílo, pokud bude hrát 2 minuty v té výstavní síni, tak to bude takovou poslední 2 minuty jeho životnosti. Ale měl by vlastně, protože mluvíš i o tom často, že s tím trochu překáží, když diváci, návštěvníci vstupují do nějakého kontaktu s těmi tvými díly, musíš to pozorovat, musíš mít pod kontrolou, co se vlastně s nimi děje. Dovedeš si z hlediska té výstavní praxe vytvořit představit nějakou formu interaktivity? Tak pokud u toho nejsem, tak je mě, a nevidím to, co se s tím děje, tak vlastně je mě úplně jedno, co se s tím děje. Protože když u toho jsem, tak už teď jsem viděl, že tady svítí červený svítilko, takže okamžitě mám tendenci, jako to, prostě, že to nebylo úplně vyplý. Čímž je možný, že tím se právě stalo to, že se tam něco, jako, že tam něco vyhořelo, protože tam jde ta ne energie, ale ne, jde tam něco, nevím co přesně. Takže zase, teď, že je to zkušenost ta, že to je těžký na ovládání, protože lidi, ty návštěvníky nenapadne, že se to musí vypnout tak, aby to luplo. Si myslí, že to je vyplý, když se to netočí. Jo. A plno zajímavých jiných problémů může nastat. úplně nakonec vlastně k tomu uchovávání díla, což je hlavní náplní tohoto kolokvia a hlavní nebo jednou z důležitých náplní také Muzeum umění Olomouc jako jiných státních muzeí. Jak se chovat v případě, že dílo nebo některá jeho část přestane fungovat? Standardní proces by nám velel odnést dílo restaurátorům, kteří by dílo zrestaurovali, opravili. U tohoto díla tedy zřejmě opravili nefunkční komponenty nebo je nahradili za obdobné. Měl by takový zásah být konzultován s tebou, nebo jaký by vlastně měl být ten proces? Já bych tomu vlastně žádného restaurátora ani jako nepustil. Jako mně přijde ideální, když mě zavoláš a já přijedu to vyměnit, to mně přijde úplně jako nejlepší řešení. Tímto se zavazuju k doživotní... Jako... No ale co pak? Pak prostě, když jsem umřel já, tak může umřít i ta věc. I to muzeum nakonec. Pak vlastně mě to nezajímá, takže ten restaurátor k tomu klidně může přijít. Jako, jo, už za to necítím zodpovědnost po smrti. Dobře. A ještě vlastně je možné v případě opakovaného poškození komponentu nahradit jej za komponent kvalitnější nebo trvanlivější? Je možné technologii toho díla nějak aktualizovat? Tak určitě jo, ale já už jako ten motorik je, myslím si, kvalitní. A tady to nevím, to si myslím, že taky, já si myslím, že to už kvalitnější být ani nemůže.
Ale jistě, že tady třeba může něco prasnout, tak jsem to taky jako vylepšil vlastně, než jsem vám to připravil, tak jsem tady dal tohle dřívko, jsem tam přibyl hřebíkama, protože se to tam nějak jako ulomilo a mohlo bych to dát jako železný, že jo? Ale to si necháme na příště, až se to zase po druhé ulomí. No, tak. Jako mě to právě baví, že musím jako na to myslet nějak taky, že mě to s vámi jako spojilo nějak ta věc. A já jsem vám teď zavázán jako to se o to starat. A my tobě. Tak jo, já myslím, že můžeme přistoupit na dotazy. Petr ještě vzkazuje, že tady má další z jeho strojků, z jeho zařízení, z jeho děl. Myslím si, že na to najdeme během nějaké pauzy čas. Nyní bych jenom přistoupil teda k dotazům, jestli jsou z publika nějaké. Děkuji. A děkuji moc Petrovi. So are there any questions? Are there any dotazy? Já bych se vám povedal, že jako z pohledu povedzme reštaurátorů, konzervátorů, tak jste jako možná jako ideální umělec, že oni v tom žargoně se ukotvili také pojmy, že scene description a sync description, čo v podstatě znamená jako taká ta úzká šablona, úzký šanon, že o tom diele nám stačí prostě pár věcí, ale máme v podstatě slobodu, čo s tím můžeme robiť, a potom jsou umělci, kteří fakt mají ten šanon velmi hrubý a mají jako velmi detailně prejdené všetky možné situace, které může nastat z kontextu toho díla a ako má v těch situacích ta instituce postupovat. Tak ďakujem za toto, to bylo naozaj jako krásné, výborné a ďakujem, že jste si našli takto tiež na poslednú chvíľku na nás čas a já jsem rád, že se vám to podarilo takto. OK, so we have máme ještě přece len otázku. OK. Prosím na mikrofon, Martine. Musíme na mikrofon. Ne, musíme na mikrofon pre stream. Máme stream, tak to už nemám dotaz. Já jsem se chtěl zeptat na základě vlastně jakého klíče se muzeum rozhodlo právě to vybrané dílo, nebo ta vybraná díla, jakože z tvorby jako autora právě pořídit do té sbírky, nebo jestli máte nějakou jako vizi dlouhodobější, jestli je to na základě nějaké výstavní zkušenosti s autorem, nebo nějakého připravovaného projektu, anebo je to opravdu jenom jako... Ne, to dál to nebudu rozvíjet, ten dotaz. No. Jo. V podstatě z hlediska takových těch velkých strategiích muzea umění Petr splňuje dvě důležité položky. Jedna z nich je, že autorem regionálním, což tady nezaznělo, žije v Loučné nad Desnou, tedy spadá vlastně do toho nejužšího okruhu muzea umění Olomouc. Ale tím, jako, aspoň z mojí strany, důležitějším důvodem bylo to, že s Petrem jsme spolupracovali na více projektech a vlastně částečně jsem se podílel i na přípravě té zmiňované výstavy v Opavě. A takže jsem Petrovo dílo znal, měl jsem ten pocit, že patří do sbírek, nebo že mu měl být dán nějaký dostatečný prostor i v těch jako veřejných sbírkách. A souvisí to úzce s tím, že ta nově vznikající sbírka nových médií a intermédií je kurátorsky více, řekněme, orientovaná na díla zvuková, než třeba na pohyblivý obraz nebo něco takového, takže... Já děkuju jako za to. No, já jsem jenom spíš, mě zajímalo ještě jako jenom pod dotaz, jakože jestli právě jako je tímto otevřená nějaká kontinuita spolupráce právě s Petrem, jako že budete jako sledovat tu tvorbu a nějak rozšiřovat, anebo jestli jako má jít jenom o jako jeden paprsek, který vy zanesete jako do toho mediálního univerza, který budujete.
Jako, myslím si, že tím, že s Petrem jsme navázali kontakt u více širších projektů, on připravoval projekt pro neslyšící ve veřejném prostoru v Olomouci. Momentálně jednáme o tom, že by vlastně v Muzeu umění proběhla taková, řekněme, velká performance spolu s přizvanými hosty. Takže jako tu tvorbu určitě budeme, nebo sledujeme a budeme sledovat a určitě podporovat a prezentovat. Jo. To je... Díky. Už potom necháme to na konci, máme ještě diskusiu, ak na zvýši čas a potom ještě na úplnom konci dnešného dňa okrúhly stôl, tak tam by mal byť nějaký priestor. Teraz je Agneška a Dagmara. The next speaker so, Agneška, will be Agneška and Dagmara. Oh, great. So, Agněško, slyšíte mě? Ano. Agněška Kubická, rád bych přivítal Agněšku Kubickou Džedušickou. Dagmara Domagala. A Dagmaru Domagalovou. Kurátorky a projektové manažerky z VRO Art Centra ve Vratislavi v Polsku. Jsou jedni ze zakladelek projektu nových muzeí nových médií. Ano, dobrý den, moc vám děkujeme za uvedení a za to, že tu dnes můžeme být. Jsme moc rádi, že tady s vámi dneska můžeme být a teďka začneme prezentaci. Tak Maro, myslíš, že bys mohla začít sdílet o obrazovku? Tohle to mám v němčině, ale pomůžu ti s tím. To není ta správná obrazovka. Už to skoro mám. Teďka byste měli vidět naši obrazovku. Ano, vidíme. Naše prezentace se věnuje umění na Stříbrném globu od dubové tiskové fotografie ke komplexní mediální instalaci. Nejdřív bych ráda krátce představila koncept práce a jak jsme s ní vůbec začali. Nejdřív začnu s obrázky. Hlavní inspirací pro nás byly dvě fotografie od Sigmunda Rytky, který do této kolekce přispěl. A tohle jsou dvě fotografie televizní obrazovky, které byly vyfoceny roku 1968. Co je na tom velmi zajímavé, je, že to byla jediná země, ve kterých bylo toto globální událost vysílána živě. Mohli jste vidět žený přenos přistání na měsíci v roce 1969. Závěrečné titulky toho živého přenosu mohou být přeloženy tak, jako právě jsme ukončili živý přenos měsíče. Ta fotografie tedy tvoří jednu část, tvoří část sekundové kolekce a tady další fotka Armstronga z měsíce.
Všechno to začalo s těmito dvěmi fotografiemi. První výstava byla 2012 skupinou umělců, kteří pracují se surovým uměním. Náš umělecký režisér nás přivedl k tomuto systému a umožnil nám tak být součástí těchto aktivit. Ve skutečnosti v tomto projektu využívají jenom jednu z fotografií z toho vysílání z měsíce. A je to fotografie bílého hluku, bílého šumu, který probíhá na monitoru. A je to tento snímek pochází z videa staženého z YouTube, kdy Neil Armstrong s ním přistál na měsíci. Další část výstavy tvoří dvě fotografie, které také jsou od Zygmy Neritky. Ta první výstava nebyla vůbec interaktivní, byla jenom promítána, ale ta druhá byla interaktivní, mohli jsme ten snímek kontrolovat a mohli jsme ovládat a měnit to, co vlastně budeme promítat. Tato verze se nesestávala jenom z fotografie Neila Armstronga, jak přistává na měsíci, ale také z velice slavné práce Voyage dans le monde, Cesta na měsíc od francouzského umělce. To nám dává příležitost, abychom pozměnili celkový dojem toho obrazu. Když vlastně pozorujeme povrch toho měsíce, který byl z velké části tvořen pixely, dává nám to trošku širší perspektivu, abychom mohli odlišit povrch Země od povrchu měsíce. To nám vlastně umožňuje pracovat i s rozostřením. Ta druhá verze této práce na stříbrném globu obsahovala další snímky, které byly taky od Zygmunda Rytky v Sokolovsku, a tahle verze je pořád tam. Myslím si, že bychom měli také dodat, že Zygmunt Rytka byl donedávna ještě naživu, zemřel teprve před rokem. A všechny tyhle performativní akce, včetně této staré televize, byly velice vítány. Very warm support of our, let's say, activation of the original meaning of his two photographs. Mohli jsme takhle krásně aktivizovat jeho původní autorský záměr, který měl s těmito fotografiemi. A můžeme ho dnes najít v Sokolovsku, které je blízko u Vroclavy. Moc děkuji. Myslím si, že tohle je velice důležité na závěr prezentace. Abychom také přiblížili, jak probíhala manipulace a změny v jeho práci. V roce 2017 byla další výstava. Vlastně došlo k úplnému zničení té tiskárny, která byla znovu potom rekonstruována, ale
Je tedy důležité, že v Polsku ten největší tiskárna pro komunistické noviny byla zničena. Což vlastně světu umožnilo, abychom mohli vystavit tuhletu rozmanitou výstavu a její třetí část. Tady se stala velice zajímavá věc, protože jak můžete vidět na tomto videu, ta fotografie prostě zmizela. Ve třetí verzi už není žádná fotografie. Máme pouze velké plátno s jeho prací a ten stříbrný glob se promítá úplně jinak. Ten příspěvek té malé obrazovky se vlastně úplně změnil. Můžeme na něm vidět, že země spolu v pozadí s bílým šumem. A tento obraz je stálen od konferenční místnosti. A máme tady ještě další snímky, které byly pořízeny z videí z YouTube a jsou tam také vystavené. O 10 let později, v roce 2022, vystavujeme toto v uměleckém centru. A máme tam vlastně tu stejnou sbírku, která se vystavuje i ve Varšavě. Jsou tam fotografie s úplně odlišnými směry. Můžeme s těmi obrazy různě manipulovat, úplně jinak než třeba v druhé verzi stříbrného globu. Co se týče procesu vytváření stříbrného globu, máme několik verzí. Ukážu vám pár fotografií, jak to vypadalo ze začátku a jak to vypadá dnes. No, takže se dostáváme do naší druhé části, Aniška mohla bys pokračovat. Takže uchovávání. Ráda bych poděkovala Aně, která vlastně tento program odstartovala a dala nám tím prostor představit náš projekt. Náš dosah na teoretickou část a problémy uchovávání v síti péče. To, co vám následně ukážu, to není příklad klasického muzejního uchovávání. Ukážu vám tyhle dvě fotografie, které jsme ani neuchovali velice dobře, protože jsme je nakonec umělci vrátili. A uchovali jsme tyto fotografie spíš tak, abychom je vlastně jsme je vyměnili, protože Zygmunt Rytka nám potom je vyměnil zase za jiné fotografie, které jsme mohli přidat do naší kolekce. Co znamená sundávání rukavicí? Je to, dělala jsem si pár poznámek z Aniny prezentace a řekla bych, že toto je typický příklad té expanze s prací s uměleckými díly. Musíme vždy pohlížet na kulturní koncept, kdy byla ta umělecká díla nebo ty fotografie pořízeny. Dobová tisková, snažili jsme se porozumět dobové tiskové fotografii a přistupovat
k tomu tedy v kulturním kontextu i v dobovém kontextu. A měli jsme tedy určitou svobodu kreativní rekonstrukce. Jsme nevládní organizace VRO Art Center. Co se týče našich každodenních aktivit a zacházení, říkáme si aktivní zacházení s aktivním archivem. A ten aktivní archiv je jeden z našich hlavních úkonů a z našich není to pouze o uchovávání, je to ale také o práci s těmi díly a o práci s návštěvníky. Můžete tomu říkat umělecká mediace, ale to je celé pod tím aktivním, pod tím přístupem aktivního archivu. Snažili jsme se při rekonstrukci přidat určité elementy a dojít tak expanzi tohoto vystavování, tohoto konkrétního uměleckého díla. Myslím si, že prezervace dokumentů, uchovávání dokumentů, které se týkají tohoto uměleckého díla, je také v tomto případě velmi důležité. Čímž vlastně se můžete podívat na to, jak se ty jednotlivé verze výstavy změnily, tím, že tedy dokumenty o výstavě a o díle zachováte. A můžete pak vidět i různé výsledky, které z toho vycházejí. To je podle mě velmi důležité především pro náš archiv. Teď přejdeme ke slajdu, který je nazván anarchistické strategie. Co se týče uchovávání děl, které jsou v našem vlastnictví nebo v naší akvizici. Přemýšleli jsme, jaká otázka by z našeho díla měla vycházet, nebo z naší prezentace. Myslím si, že to je, že bychom se měli vrátit k původnímu konceptu a k té anarchistické strategii děl, která normálně nemůžete zhlédnout v muzeích. Na začátku to byla především explorace, vůbec jsme se nezabývali tou prezervací děl, ale snažili jsme se porozumět dílu, která do té doby nebyla institucionalizována. Strategie projektu nebo díla na stříbrném plátně byla, ta prvotní strategie byla o odproštění se od nějakých původních konceptů a bylo to o tom nechat je se vyvíjet a expandovat a popřípadě najít i nějaký nový záměr nebo nový význam těchto děl přes určitý tou dobu, nebo za určitou dobu. To odproštění od klasického typu prezervování. Anna už představila to postkustodství a z toho vychází i otázky, které aspekty děl by měly být především zachovány. Zda by to měly být pouze komponenty nebo význam děl,
A to je něco, co se jistě přes čas mění a získává to, můžeme na to najít nová porozumění. Přesto jsme ale nechtěli, aby toto dílo ztratilo svůj úplně původní význam. Je to jakýsi artefakt, který není stabilní a nemá stabilní elementy. Tyto elementy jsou živé a my postupně renovujeme a upravujeme a zdokonalujeme. Ale i přes tyto přes toto zdokonalování bychom jsme chtěli zachovat ten úplně původní význam. A to je právě ta otázka, jak přes tyto, jak s tímto vývojem zachovat ten úplně původní záměr umělců. Pro ty anarchistické strategie je velmi důležité, že se mnoho komponentů bere z internetu. Například videa, která jsou volně dostupná na internetu, z těch se dá právě vzít mnoho komponentů a to jsme udělali i my. Francouzský umělec, kterého jsem zmiňovala, Georges Manier, jeho dílo se časem stalo volně získatelné na internetu a to byla také jedna ze strategií, se kterou jsme k tomuto projektu přistupovali. Internet byl zdrojem zájmu pro náš projekt a je velmi důležitý u těchto anarchistických strategií. A právě s těmito volně dostupnými věcmi můžeme pak různě nakládat. Máme tady výhody a nevýhody. Ano, to už také zmiňoval Jakub Frank. Moc děkuji za tu úžasnou prezentaci. Už vlastně bylo zmiňováno, co se má dít, když se například to dílo porouchá, nebo když se ztratí, nebo když nějaký komponent přestane fungovat. Je určitě problém, když o těchto dílech nejsou žádné záznamy, protože pak člověk zapomene, jak vůbec prvotně fungovaly. Na stříbrném plátně je také příkladem takovéhoto podobného díla, které je vlastně volným zdrojem nebo otevřeným zdrojem, můžeme říci. Je to vlastně taková volně dostupná síť, kterou už také zmiňovala Anna. Snažili jsme se tu konstrukci tohoto díla nechat otevřenou a volnou. Museli jsme porozumět přistání na měsíci v minulosti, tedy kulturnímu pochopení za komunismu, a tomu, kdy Zikmund Rittka pořídil ty fotografie. A chtěli jsme to reflektovat, tento proces lidské vášně pro nové technologie a v tu dobu, kdy tyto fotografie vznikly, tak vesmír byl příkladem takovéto vášně pro nové poznatky. Snažili jsme se tedy čerpat z mnoha otevřených nebo volných zdrojů, které byly dostupné na internetu.
A také jsme používali ty starší technologické, ty starší technologie, například ty obrazovky, malé televizní obrazovky, které už se dnes nepoužívají. Některé jsme získali online, některé jsme pořídili nedaleko art centra ve Vroclavi v několika antikvariátech nebo obchodech, které tyto věci prodávaly. Takže záleželo i na těch materiálech, které jsme zamýšleli použít. Je nám naprosto jasné, že technologie se neustále mění. Některá zařízení už nejsou déle dostupná, takže bylo nesmírně důležité porozumět míře důležitosti využívání tady těchto zařízení, tedy jejich používání v minulosti. Samozřejmě v několika případech je toto opravdu podstatné, ale v jiných to nemusí hrát roli. Takže tato perspektiva uživatele a pozorovatele v tomto případě musela být brána v potaz. Chtěli jsme, aby to dílo mělo ten experimentální, ale i aspekt, zážitkový aspekt. A to pro nás bylo asi důležitější, než to, abychom se snažili zachovat úplně každý technologický element. Například používání určitého softwaru nebo vyhledávače. V mnoha případech toto opravdu nehraje velkou roli. Takže opravdu, ale v tomto případě tedy ten zážitek toho uživatele byl pro nás velmi důležitý. Opět se vracíme k problematice dokumentace a samozřejmě nejlepší je úzce pracovat s umělci, pokud jsou ještě naživu, mluvit s nimi, popřípadě si je nahrát, sesbírat co největší možné množství dokumentace, protože je důležité pochopit ty nejdůležitější elementy díla každého umělce. Samozřejmě samotnou formu, design, který umělec zamýšlel, co zamýšlel, aby viděli návštěvníci, ale také ten ideologický záměr samotného umělce. Myslíme si, že ta prezervace by měla vždy jít v souladu s určitým vývojem nebo modifikací toho, nejlépe tedy, co zamýšlel umělec, ale popřípadě tedy toho, na čem se s umělcem dohodneme. Jak už zmínila Agněška, v tomto případě nebylo tak důležité najít software, s pomocí kterého to dílo bylo pořízeno a dát ho do nových verzí. Ale v tomto případě se ukázalo, že ta obměna technologií byla dobrou volbou. Přestože ta originalita tím trošku utrpěla, tak ten uživatelský zážitek se dle našeho názoru prohloubil. Otázka je, jak moc se může dílo
změnit, jak moc ho můžeme změnit a otázka vlastnictví určitých děl. To je jedna z otázek z témat nové imaginace a souvisí to tedy s akvizicí a samozřejmě s každodenním zacházením s díly a také se to liší podle toho, zda jste anarchistická instituce, jako jsme my, anebo nějaká jiná. Také vychází otázka, zda ta Rytkova práce je stále vidět v dnešní verzi na Stříbrném glóbu. Ano, mně se tedy nejvíce líbila ta první a druhá verze na Stříbrném globu, protože tam bylo jasně vidět, tam byla jasně vidět ta originální umělcová práce. Vedli jsme s ním samozřejmě rozpravy, jak s těmi verzemi nakládat, ale pro mě osobně mít ty originální fotografie bylo velmi přínosné, protože to nejvíce odráželo tu skutečnost, která se v roce 1969 odehrála. Takže opravdu mluvit o kulturním kontextu a konkrétním čase je opravdu důležité. Instalace na Stříbrném glóbu 3, nebo tedy třetí verze, myslím, že je inspirována tím původním dílem, ale vlastně už neobsahuje to originální dílo, které obsahovaly verze 1 a 2. Je to tedy taková adaptace tohoto původního díla. Ale jak říkám, náš záměr byl dělat tyto verze poněkud volnější, takže jsme se rozhodli tedy inovovat. Na závěr. Umělecké instituce by měly být takovým nástrojem pro cestování v čase, abychom porozuměli dřívějším konceptům a kontextu. Koncepty v souladu s kontextem samozřejmě úzce souvisí a kulturní dění se neustále mění. A po dvoustech letech, ale může z minulosti objevit nějaká nová otázka nebo nějaký nový koncept, kterým se začneme zabývat. A když přemýšlíme nad něčím v minulosti, tak opravdu může vystat nějaké nové téma, nad kterým jsme předtím takto nepřemýšleli. Takže to opravdu ohledání konceptu v určitém kontextu minulosti. Myslím, že o kontextech v souvislosti s technologiemi už jsme mluvili poměrně dost. Další bod je rekonfigurace té původní vize. Jak moc můžeme změnit tu původní autorovu vizi? Opravdu, jak už jsem zmiňovala, měli bychom vést rozpravu s umělcem, jaký byl jeho původní záměr a snažit se dojít k nějakému společnému souhlasu. Jak už říkala Anna ve své prezentaci, například uváděla tam příklad Anny Opermanové. A to náš manifest
naše manifesto na závěr by asi bylo to přetvoření místo zamrznutí v minulosti a v nějakém původním konceptu. A to je od nás pro dnešek vše, děkujeme. Moc vám děkuji za váš příspěvek. Jsem vám velice vděčný. A protože nemáme moc času, tak bych dal prostor jedné otázce nebo komentáři. Takže vy jste byla první. Dobrý den, jsem Michal z Pražského filmového institutu. Media art. It was in time where this was beginning of internet, beginning of když začínal internet a elektronická média, co si myslíte, že byla role té kultury? Myslíte si, že je pořád nějaké umístění pro tuto kulturní? A jak byste vy sami zařadila tyhle ty média? Co se týče počátku těch médií, šla bych ještě dál. A to byla ta vystavení z hudby a televizi. Bylo to někdy v roce 1963. A myslím si, že to byl zrod těch médií se všemi jeho komponenty. Bylo to taky počátky živého vysílání, jeho elementu. A dostali se do hodně kritického kontextu. A když si vezmeme nějaké živé vysílání z 30. let, a výstavy byly také otevřeny jenom 2 hodiny denně. Myslím, že to bylo to taky považováno za anarchistický čin. Když se vezmeme třeba umělkyni Joanu Moll, která je španělská umělkyně, která žije v Berlíně a její práce se orientuje na na systém nezávislosti, výzkum, vliv různých počtových souborů a co se týká také životního prostředí. Dále také kolektivy jako kolektiv Ribbon. Všechny tyto umělci se zabývají vlivem médií. Když nahlédneme za oponu těch médií a obrazovek, a dokážeme to tak, že na ně nahlídneme takhle kriticky, na celý tento systém. Někdo tomu říká sledovací kapitalismus, má to mnoho názvů, ale jsem si jistá, že všichni víme a rozumíme tomu, že tento globální kapitalistický systém je založený na systému nových médií. Setkáme se s tím docela často na tradičních uměleckých školách. Naučí vás tam třeba, jak pracovat s Photoshopem. A myslím si, že tohle jasně dokazuje tyto dva
pohledy na věc, buď to se naučíte kodovat sami, jak můžete znovu používat elektronické přístroje, jak se sám zvládnete techniku, a nebo být součástí. Což je velice lákavé pro své okolí. Moc vám děkuji, bylo úžasné vás poslouchat a jsem velice vděčný, že jste zavedli tuto diskuzi o médiích. Anna Tudoš a Marta Chen. I will turn the laptop back. Yes. C-Cube is another founding partner of the New Media Museums project, and foundation is based in Budapest. With tato nadace sídlí v Budapešti a řídí ji skoro 30 let. Naše návštěvnice, pardon, instituce běží 30 let a momentálně ji naše návštěvnice řídí a chtěl bych vám předat prostor. A jsem velmi šťastná, že tady dneska můžeme být. Jmenuji se Anna a společně s Martou budeme hovořit o archivu C3. Takže CT, Centrum pro kulturu a komunikaci a související nadace. Tak. Jsme malá instituce, a trošku teď máme, teď spíme, jak si hibernujeme, nemáme výstavní prostor, ale máme velkou sbírku mediálního umění. Řešíme technický problém s prezentací, malý moment. Our very small collection is mostly from je to velmi malá kolekce, pochází z 90. let až do počátku roku 2000. Jsme jako pokračovatelé SCCA v tomto regionu. Naše sbírka je spíše archiv těchto děl. Nemáme žádné nové akvizice, ani nepřidáváme v posledních letech nic nového. Je pro nás velmi nezvyklé, abychom na tom nějak pracovali. Je to takový náš dinosaurus. V poslední době jsme se věnovali třem věcem. Za prvé, chtěli jsme zaplnit ty mezery, které máme v naší online databázi a které jsou přístupné z těchto adres, které vidíte na obrazovce. Chtěli jsme nějaké nové rozhraní pro admina, také tam toho hodně chybí, hodně děl, hodně informací, takže jsme se snažili to zaplnit. Z tohoto důvodu jsme vyhledávali díla Lásla Revese, který spolupracuje s naším centrem. Bohužel nedávno zemřel. A také za třetí jsme se také snažili udělat něco s naší kolekcí internetového umění z 90. let. Dnes vám Marta bude představovat dílo Lásla Revese a já potom promluvím o naší sbírce internetového umění.
László Revis studoval malbu na Maďarské univerzitě umění a na Maďarské univerzitě aplikovaného umění. Byl to velmi talentovaný umělec, bohužel zemřel před rokem v březnu. V 80. letech dělal dadaistická vystoupení a od 90. let se věnoval malbě a filmu. Ale od 80. let se stále věnoval umění prostřednictvím počítače, videoinstalacím a dalším. V roce 92 pracoval pro televizi Vox a potom se účastnil různých zahraničních programů, kde používal počítač pro svoje umění, které potom přinesl zpátky do Maďarska. Kromě mnoha evropských a amerických institucí se jeho díla také objevila v různých dokumentech. Nejdůležitější charakteristiky jeho umění jsou vyprávění a paralelní percepce. Obrázky postavené proti sobě, například okna na sobě na počítačové obrazovce. Často se účastnil všech výstav a dalších našich programů. Stejně jako Centra současného umění Soros. Naše sbírka je fragmentovaná a je otázkou, co všechno se dá nyní vystavit z jeho předtím vystavovaných děl. V životě umělce se často stane, že vytvoří nějaké technické prostředí, které je potřeba rekonstruovat pro jinou výstavu. Pokud umělec nějak nerozliší verze svého díla, je to ještě komplikovanější. Navíc výstavní dokumentace může představovat fotografie z předchozích výstav dohromady, takže se vlastně obrázky ze starších výstav mixují dohromady. Výsledkem toho je příběh jeho videoinstalací a výstavy jeho mediálního umění 3000. Ale chtěla bych mluvit více o tom, co se děje v realitě, když vystavujeme nějaké starší dílo, které bylo vystaveno v různých verzích. A jak přistupujeme k různým změnám, které můžeme provést s tímto dílem. V naší exhibici z roku 2001 o science fiction jsme vystavovali jeho dílo Trancer. Byla to mezinárodní výstava, kterou organizovalo Muzeum Ludwig jako součást festivalu umění ve městě. Vystavoval videa a videotransfer v říjnu 2020. Kurátor této výstavy vystavoval jeho díla s touto větou, že jeho výstava je založena na představě, že video se dá transportovat. Všechny další texty na výstavě říkají doslova toto. Jak se zdá z virtuální výstavy na Trieste Contemporaneo video bylo vystaveno bez jakéhokoliv vysvětlení a samo o sobě je extrémně nejednoznačné. V naší výstavě v roce 2001
kterou ilustruje pouze několik videí. Byly to instalace velmi interaktivní. Bohužel jsem nenašla žádné obrázky a ani žádnou dokumentaci o této výstavě. Kritici také reagovali poněkud zvláštně. Zdálo se z jejich kritik, že to vlastně ani není výstava umění. Mluvili o nových žánrech a o tom, co je a o nevyhnutelnosti použití nových technologií. A díla zmiňovali velmi málokrát. A vlastně ani neinterpretovali. Booklet, který byl publikován s touto výstavou o science fiction v roce 2001, obsahuje dopis, který popisuje, že vědecké operace fikčního výzkumu často nepochopitelně zmizí. Experimentální výlet spojený s dokumentováním Země. According to the closing lines of the description, podle popisu the main goal připojené is the reconstruction of the researcher's character, rekonstrukce charakteru výzkumníka, badatele, podle the film, the plans, dokumentů, které zanechal. Mám k dispozici film, plán, úryvek rozhovoru. Podle toho filmy a ostatní zbytky mohly tvořit část výstavy. Na druhé straně nebyly vystaveny žádné další texty, protože kurátor originally the name of the geo movement transportation device. Vlastně pojmenoval tuto výstavu Transfer, což byl původně název toho dopravního prostředku, který měl být poháněn pohybem země. Nabízí se otázka, jestli má video být součástí archivu. A co se stane s těmi ostatními předměty, které byly součástí instalace? Jestli jsou, zůstávají ve vlastnictví umělce, nebo jestli je možné je reprodukovat? Thank you, Marta. Děkuji, Martě. Now I will very briefly show the work we've done with the NetArt collection at C3. Ukázala a lot of the dílo, které jsme dělali se sbírkou power that really lies in the promotion of a free and utopic vision for the internet, which was typical of this early stage. It really comes through when you look at these works. But simply cannot be preserved in their original state, because of files being lost or technology kind of disappearing. Acknowledging this, we decided to create a new NetArt piece with the aim to preserve the context, the essence, the logic of these works. Mark Fidwalsky and I guess myself is kind of like an alternative archive based on and featuring takže jsme přišli s něčím, co je vlastně takový alternativní archiv.
a tam skladujeme naši sbírku. So I would like to encourage you to visit the site, explore it in its depth. Byla bych velice ráda, kdybyste se na naši stránku podívali. Může to ve vás vyvolat i trochu nostalgie. Embodies the design style of the these early protože websites, but for some, it might be kind of a new kind of user experience. Vzhledu, ale myslím si, že by vám to mohlo přinést i nové zážitky. Tato stránka spojuje obzory a umění a vysvětluje, jaké to bylo tvořit pro internet v 90. letech. Tady je ukázka, jak jedno z dílo z této kolekce vypadá. Je to dílo od pana Doedese. V tomto díle si mohou návštěvníci stránky vybrat z tří dimenzí, které byly vytvořeny pro jednotlivé kontenty, jako jsou obrázky, zvuk a videa. A kdokoliv navštíví tu stránku po nich, je potom může najít. Mohli bychom říct, že to je ztracená stránka, protože formát toho, této složky už je nefunkční. Samozřejmě by to mohlo být znovu vytvořeno s novou technologií, ale nakonec jsme se rozhodli to vystavit v rámci tohoto kyberprostoru. A založit ho vlastně na spolupráci, kde může každý přispět. Tady je ukázka toho, jak ty objekty vypadají. Můžete tam přemístit třeba něco, co vypadá nějak takhle, a přemístit to zase někam jinam a různě se s tím hrát. Doufám, že vás tam něco zaujalo. Když budete mít nějaké otázky, určitě mě neváhejte kontaktovat. Ráda vám podám další informace. Děkuji vám za pozornost. A jestli jsou tady nějaké otázky, tak teď je zodpovím. Wow, so this is, yeah, thank you so much. Moc vám děkuji. For the really nice presentation. Byla to úžasná prezentace. If there is any question or comment, please jsou tady nějaké komentáře nebo otázky? I'm curious, so jestli ne, tak se zeptám já. Zajímá mě. Vypadá to, že jste na té webové stránce pracovalo velice dlouho. Restored, and to what degree would you say there? Jak si myslíte, že by mohla být zachována a do jaké míry si myslíte, že by mohly být vytvořeny další verze těchto dokumentů? Odpověď. Vlastně nejsou vůbec rekonstruované, všechno jsme nechali tak, jak bylo. Jak si můžete tady všimnout, tady jsou odkazy a snímky obrazovky, které odkazují na tu webovou stránku. Ale tady jsme se pokoušeli o něco, co už zmínila Anička. Naším cílem bylo ukázat hlavně více kontextu těchto prací, jak se doplňují, jak reagují na čas a daný moment. A chtěli jsme taky ukázat, jak spousta těch uměleckých děl z internetu může fungovat mezinárodně. Naším cílem je podat spíše více informací o nich, než to původní dílo. An alternative approach, maybe, but I'm interested in what you guys think about it.
So thank tak you mi určitě neváhejte so nám dát vědět, co si o tom myslíte, velice nás to zajímá. Comments or questions? I wanted to bring in Ella Vysocká, but I can't see her in space since she was involved in restoration. Jestli nejsou žádné otázky, tak bych tady rád přivítal panu Vysockou, ale momentálně ji nevidím. Takže se asi přesuneme dál. Děkuji vám. So the next presentation is from příští prezentace je z PAFu. Anna Vysocká byla v publiku a já jsem si myslela, že bude chtít položit otázku, ale přejdeme tedy k dalším účastníkům panelu a tedy z PAFu přehlídky animovaného filmu, konkrétně Martin Mazanec a Nela Klejbanová, kurátory a projektové manažery. Ano, protože PAF je také naším partnerem Muzea nových médií a vlastně máme štěstí, že zítra začíná jarní část jejich festivalu, takže se hladce přesuneme z této diskurzivní akce do performativního festivalu, který začíná zítra a pak pokračuje ještě v sobotu, takže tady vítám další účastníky panelu. I think you will be presenting a new asi budete, domnívám se, představovat novou produkci PAFu, je to tak? What presentation? Ano, tady ještě okay. Je potřeba nachystat prezentaci, takže malý moment. So PAF is also based in Olomouc, where Museum of Art Olomouc is based. But jsme v Olomouci, kde je Olomoucké muzeum umění. Tady máme prezentaci. Jak to spustit? Výborně. Jak rozumět PAFu? Omlouvám se, my jsme z festivalu filmové animace a současného umění a nějak nám nejde pracovat s technikou. Jsme rádi, že tady můžeme prezentovat v tomto panelu, který se věnuje novým médiím a případovým studiím. Naše kolegyně Mary Meixnerová a Tomáš Javurek představovali případovou studii o screensaveru. Tentokrát se budeme věnovat velmi krátce PAFu a naší případové studii. Pokusíme se nějak definovat archiv PAFu. Máme na to asi 10 minut. Pokud to pro vás bude zajímavé, anebo pro nějakou státní instituci, jestli to bude zajímavé, tak můžeme
tento archiv věnovat v průběhu livestreamu. Možná můžeme ho věnovat některé tady z těchto institucí. Možná to bude pro vás také zajímavé. Jsme kulturní platforma přímo tady v Olomouci, tak jak Dušan už zmínil. Jsme nevládní organizace a jak je napsáno v prezentaci před mnoha lety, před 20 lety, bylo PAF založeno v Olomouci jako festival a pořád ten festival pořádáme, pořád je pro nás velmi zajímavý, snažíme se zjistit, co to vlastně znamená festival, jestli je to nějaká událost, nebo jestli je to výstava, jestli je to způsob, který můžeme nahlížet na náš archiv, jak můžeme zachovat mediální umění jako takové. Jedna z tezí naší prezentace je, že nepohlížíme na historii umění skrze umění nebo umělecká díla, ale spíše prostřednictvím interpretace a analýzy událostí, jako jsou výstavy, festivaly a tak dále. Možná je toto ten klíčový kontext k historii našeho archivu. Také myslím, že je důležité zmínit, že tato prezentace bude mít tři části. V první představíme, co je vůbec PAF v dnešní době, že už to není jenom festival, ale je to spojené s filmovou animací. Jsme sami jako internetové umění. Druhou částí bude další vize a soutěže a další věci, které bychom rádi s vámi prodiskutovali, co se týče našeho archivu ve třetí části. Budeme se snažit porozumět PAFu, takže vám ukážeme, jak ho rozumíme v současné době. Chceš k tomu něco dodat? Já bych ráda prezentovala PAF. Chceš prezentovat PAF? Dobře. Začalo to jako festival filmových animací před 20 lety. Je to velmi mediálně specifické. Už se nesoustředíme jenom na animace. Takže PAF je nyní více spojený s postmediálním uměním. Snažíme se zkombinovat pohyblivé obrázky a další formy vizuálního umění a hudby. Tohle je ten rámec, ve kterém budujeme svoje kurátorské projekty. Nejsou spojené jenom s tím festivalem, ale také s naší malou galerií, která se nachází v Olomouci, a také s dalšími aktivitami, jako je publikace knih nebo kurátorství dalších různých kulturních českých nebo i zahraničních ideálostí. Pojďme dál. Obsah našeho archivu je založený na kurátorských projektech a aktivitách, které souvisí s pohyblivým obrazem. Co to pro nás vlastně znamená? Znamená to, že máme jakýsi archiv, kterému vlastně nemusíme říkat archiv, ale je to vlastně 20letá historie, ve kterém můžeme pracovat, snažíme se pořád interpretovat, analyzovat a publikovat knihy a články na tato témata o mediálním umění, o pohyblivém obraze. Snažíme se nějak pracovat s tou naší vlastní historií. Festival sám o sobě je velmi specifický, protože produkujeme nová díla, představujeme je v nových kontextech a někdy je také distribuujeme. Distribuce byl jeden z našich hlavních cílů v minulosti, pořád se snažíme na tom pracovat, ale je to poněkud těžké, je těžké se prosadit v českém kontextu. Jsme pořád v začátcích, není to tak jednoduché.
Jedna případová studie, kterou prezentovali kolegové v minulém workshopu, se týkala kategorie spořiče, screensaveru, také jsme pracovali s další formou a to byla audiovizuální vystoupení a představení a živé animace. Pořád o tom máme spoustu dokumentace, spoustu děl, které jsme zadali. Pořád je to otevřené, pokud se rozhodnete s těmito formáty pracovat, nebo pokud o tom chcete například něco napsat, nějaký text nebo knihu, můžete využít naši budoucí internetovou stránku. Další aktivita, která je pro nás velmi důležitá, je, že se snažíme o systematický archiv a o kolekci 150 videí, které vychází z naší soutěže, kterou jsme nazvali Other Visions. Je to soutěž 15 let stará, později vám o ní řeknu něco víc. Ukazuje koncept jiné kinematografie, jiných pohyblivých obrazů. A dalších filmových teorií. Je to vlastně náhoda, že jsme tomu začali říkat jiné vize, Other Visions. Možná nám o tom může říct něco víc, o kurátorství a možná představit kontext tady toho kurátorství a jak je to důležité pro celou naši sbírku, nejenom pro jedno konkrétní dílo, ale pro celou sbírku. Martine, děkuji, všechny vítám. Jak už Martin zmínil, velmi krátce představím naši soutěž a snahu o budování našeho neprofesionálního archivu. Other Visions je soutěž, která začala před 15 lety. Jejím účelem je zmapovat současné umění pohyblivého obrazu, které je produkované v České republice. Takže máme veřejnou soutěž, kam umělci mohou přihlašovat svoje díla. Jejich díla by neměla být starší než 18 měsíců. Takže se snažíme, aby to bylo opravdu co nejsoučasnější. Také, jak už jsem říkala, to musí být vytvořeno to dílo v České republice. Každý rok zveme různé kurátory z oblasti umění i filmu. Tento kurátor potom vybere 10 děl z těch, která byla zaslána a může také nominovat některá díla do této soutěže. Ovšem musí se samozřejmě držet těch pravidel, které my stanovíme. Jak nakládáme s naším výběrem? Protože je to soutěž, vystavíme všechny na našem festivalu PAV. Ten se většinou děje každý rok v prosinci. Máme dva módy výstavy, protože jak Martin už zmínil, tak nás opravdu zajímá i film a umění a tady toto. Tady tato oblast, která je vlastně všechno propojené dohromady. Takže na obrázku tady vidíte tu instalaci, je to docela výzva nějak umístit do jednoho prostoru 10 videí na 4 dny, takže tady máte jenom nějaké příklady z posledních 3 let. Kurátor potom také vybere díla, která budeme promítat. Také musí stanovit pořadí, ve kterém budou díla promítána a také to promítáme i v kině. Takže tady vidíte, že máme dva módy. Také máme mezinárodní porotu, která rozhoduje, která vlastně vybere vítěze soutěže. A po prosincové prezentaci jsme zase celý rok pracovali s výběrem a prezentovali jsme na dalších festivalech, galeriích a na plátnech v kině.
Yeah. Thank you, Arthur. Yeah, and now we have about 150 works. A nyní máme okolo 150 děl. Yeah, I mean like we have an archive full of hard disks, as you can imagine. A náš archiv je plný harddisků. Jak už jsme zmínili, tak jsme nezisková organizace a naším cílem není vytvořit profesionální archiv, ale myslíme si, že tento výběr skutečně ukazuje historii filmu v České republice. Opravdu dokazujeme takhle, že se z všech těch 150 děl střežíme a vážíme. Už máme asi jenom 10 minut. Co je o této sbírce důležité říct, je to, že je analyzována těmito tvůrci, není to pouze není to pouze sbírka z nazbíraných videí. Máme také koncepty výstavy a texty. A také to vznáší tu otázku, jestli je tohle ten správný způsob, jak zachovávat historii českého filmu, nebo jestli je důležitější zachovávat pouze ta umělecká díla. To je taková otevřená otázka, o které můžeme diskutovat po naší prezentaci. Nějaké dny se občas pokusíme si tuto otázku zodpovědět. Pořádáme na toto téma workshopy, diskuze. Mohla bys nám o tom prosím něco říct? Už dlouho nás zajímá tato otázka a snažíme se iniciovat diskuze na toto téma. A jak uchovávat film? A jak už jsem říkala, tak naším cílem není založit profesionální archiv, ale tuto soutěž už děláme tak dlouho a s tímto časem vyvstávají otázky. Je celkem běžné, že mi píšou umělci z jiných výstav, že by chtěli ode mě video, že by ho chtěli někde pustit, takže ten se dokazuje, že u nás jsou větším bezpečí než u nich. Další problém spojený s touto problematikou. Tento problém se snažíme řešit v naší asociaci PAF. A myslím si, že je důležité zmínit, že v České republice je důležité mít nějakou konkurenci, protože potom to protože tvůrci většinou nechtějí se účastnit bez konkurence. Takže jedna interpretace našeho archivu je jak číst PAF. Můžu vám ukázat, jak ta kniha vypadá. Pár jich máme tady. Rozhodli jsme se, že už nadále nebudeme pracovat na technologické úrovni. Ale rozhodli jsme se dále pokračovat v publikaci
a knih, které se zaobírají filmem. Myslím si, že už si řekl všechno a zdá se, že nikdo nemá o náš archiv zájem, ale můžete, ale v těchto brožurách můžete najít synopse z minulých let. Bylo to pro nás, pro ty kurátory to bylo celkem složité, aby sepsali výsledek soutěže. Jak všichni víme, tak byla tady pandemie, takže jsme nemohli se účastnit soutěže fyzicky. Takže vlastně kurátoři museli spravovat tu výstavu online. Ale není se velice potěšení, že tady můžeme být všichni přítomni a ráda bych vás pozvala na jarní festival PAF, který se vlastně koná úplně poprvé, protože bychom rádi oslavili naše 20-leté výročí, které bylo teda v prosinci, ale rozhodli jsme se ho posunout na jaro, abychom se ho mohli účastnit prezenčně. Moc vám děkuji za pozvání. A těšíme se na vás na festivalu PAF. Jsou tady nějaké otázky nebo komentáře týkající se PAFu? Já sám mám jednu otázku. Problém, když se bavíme o videoarchivu, nastávají vám nějaké problémy s právy? Když máte přes 150 prací ve svém archivu, máte na ně licenci nebo je vlastníte? Je to velice dobrá otázka, očekávali jsme ji. Tyto licence máme. Opravdu máme s nějakými umělci dokonce i smlouvy, ale není to archiv jenom o filmech a videích, je to také archiv o textech vytvořený umělci, zapsaný průběh výstavy. Jsou to všechno komponenty, které jsou velice důležité, abychom mohli tato díla interpretovat. Někdy tam dáváme i díla, které jsou podobná, z podobných výstav. A snažíme se sbírat díla z těchto výstav a dát je nějak dohromady a nějak si určit, o čem se budeme bavit nejdříve. Myslím si, že je velice důležité danou událost zkoumat z širokého hlediska a všech jejich okolností a nezajímat se jenom o samotná díla. Moc vám děkuji. Matěj Strnad z Národního filmového archivu v Praze. Mohli byste zmínit, jak vznikl náš současný videoarchiv? Uh,
Můžeme také mluvit o tom, co se pojí s touto nabídkou, s tímto archivem, že je tam spousta zodpovědnosti. Ale my jsme si to sami zažili. Troufám si říct, že úspěšně. Bylo to s jinou sbírkou. A to je vlastně to, o čem náš projekt je. Takže kdyby se někdo ještě dál chtěl zajímat o tom, co vám Martin a Nela představili, o těchto licencích a kontakt na umělce, tak určitě vám rádi tyto dotazy zodpovíme a nabídnu vám svoje zkušenosti. Byl bych velice rád, kdyby vám moje expertíza pomohla. Děkuji vám. Je to skvělá nabídka. My vám nabídneme archiv a Matěj vám nabídne radu, jak ho používat. Z naší kanceláře jsou to asi 2 minuty do muzea. Dovedete si představit, že by to fungovalo takhle i v Olovouci? Je to velice lákavé. Víc se zajímá zvuk, že? Tak prosím vás poslední otázku a pak se přesuneme k poslední prezentaci. Velice mě zajímá ten nápad, kdy se vlastně z archivu stane samostatná výstava. Jak byste to dále zpracovávali, jestli by to byla online výstava nebo formou publikace? Jak byste toto řešili? S těmito brožurami jsme začali, když jsme chtěli se znovu přečíst tento obsah. A nyní se snažíme archiv přeměnit na výstavu, ale spíš se snažíme ty jednotlivé archivy zkompletovat. Abychom nějak zmapovali tu éru. Vlastně studia těchto dob se zakládají na těchto archivech. Myslím si, že co by mělo být součástí archivářství pro instituce, jako je třeba toto muzeum, je to, aby si zachovávali svou vlastní historii. Svoje příspěvky, než aby se snažili hledat nové způsoby, jak zapojit do výstav něco jiného. Nejsem si jistý, jestli jsem vám zodpověděl otázku, ale zajímá vás výstavy, jakou formou bychom je pořádali. Nyní jsme v procesu přípravy skvělé knihy. Myslím si, že to bude tak za 5 let a uvidíme, jestli se nám to podaří. Ještě je tady spousta věcí diskutování, ale potom je probereme. A teď vám moc děkuji za prezentaci a rád bych tady přivítal
Lucí Gregorovou a Marie Bohumilovou. Máte tady 15 minut a pak bude diskuze. Pokud máte hlad, tak si určitě něco nabídněte. Máme tady Lucí Gregorovou Stach, která je hlavní kurátorkou ve Slovenské národní galerii, a Marii Bohumilovou, která je ředitelka odboru výzkumu a vývoje ve Slovenské národní galerii. Jsou pátým partnerem tady tohoto projektu. Poslední minulé léto, nebo už to bylo na podzim, někdy minulý rok jsme pořádali workshop v krásné knihovně galerie. Hodně účastnilo se hodně dalších lidí z mnoha slovenských galerií a muzeí, bylo to velmi produktivní setkání. Oni vám to všechno řeknou. Zatím pracovali na novém workflow a na nových procesech o dokumentaci pro instalace. Dušane, děkuji. Nebudeme vás příliš zdržovat, začnu bez prezentace. Snad se nám podaří najít někdy v průběhu. Dnes jsme si pro vás připravili prezentaci o našich posledních akvizicích, které jsme získali na podzim 2021. Od samého začátku jsme si nastavili Řekli jsme si, že muzeum by mělo získávat instalace a předměty takzvaných dalších médií nebo jiných médií, tak tomu říkáme ve Slovenské národní galerii, jiná média. Je to historický název z roku 1992. V té době kurátoři přemýšleli nad tím, jak to pojmenovat. Do té doby proto neexistovala žádná kategorie. Takže jsme začali přebudovávat naši sbírku dalších médií. Samozřejmě to znamená přepracovat veškerou dokumentaci. Pokud si vzpomenete, na podzimním workshopu jsme začali se vracet ke každému dílu a dívali jsme se na různé iterace toho díla, možnosti toho, jak všechno zdokumentovat do co největších detailů, a aby ta dokumentace byla pořád přístupná, také jak se bavit s umělci a tak dále. Také do toho vstupuje jedna politická věc, a to je fakt, že za 2 roky jsme od
slovenského ministerstva kultury. Jsme nic nezískali, museli jsme získat finance od soukromé instituce, která je ochotná nás podporovat a podporovat naše nové akvizice. Obnáší to nějaké PR, musíme nějakým způsobem se nad tím zamýšlet, musíme vymyslet správný způsob, jak se prezentovat a jak přijít na tu správnou rovnováhu mezi naším sponzorem a mezi tím, co my doopravdy chceme. Takže je těžké najít tuto rovnováhu mezi tím, co oni jsou schopni nabídnout a co my po nich požadujeme. Minulý rok jsme poprvé získali Time Capsule od Romana Ondaxe a dva roky, to bylo před dvěma lety, a před rokem jsme získali 5 sbírek od různých artistů, umělců, kteří jsou tak v polovině své kariéry. Jeden z nich bohužel již není naživu. Říkali jsme si, že by bylo opravdu zajímavé pro nás získat nějaké předměty a instalace a mediální umění, které chybí v této generaci, která začala v roce 1990. Vybrali jsme tedy 5 umělců, kteří tedy pokryli tady tuto éru, také spoustu médií a kategorií, na které se dnes soustředíme a které velmi rádi zavádíme do naší dokumentace. Chtěla bych odpovědět na Petra Válka, na to, co on tady dnes řekl, že není ochoten odevzdat svoje umění, aby zemřelo v umění. My naopak se snažíme, aby v naší galerii naše díla žila dál. I smrt umění musí být zachována a musí být opečovávána a my jsme velmi ochotní se tomuto věnovat. Takže máme rádi tady tyto malinké mrtvé věci. Co se týče kategorizace, já jsem tady našla takový vlastně starý citát, nebo rozhovor mezi Robertem Smithsonem a Alanem Kaprovem, kde hovoří o kategorizaci muzeí a říkají, že stará muzea jsou plná fragmentů a kousků, které byly vytrženy z uměleckých struktur, dostalo se jim nové klasifikace a potom byly kategorizovány. A tato kategorizace do malířství, architektury a sochařství si je jedna z nejnešťastnějších věcí, které se tady odehrály, protože všechny tyto kategorie se potom dělí na další a další kategorie a už je z toho potom celá lavina kategorií. A potom Alan Kaprov na to říká, na jedné straně vidíte, jak se pohybují od neužitečnosti k užitečnosti. A já bych chtěla vidět naši misi také na této cestě směrem k užitečnosti, abychom toto štěpení do dalších a dalších kategorií nějak zastavit. Takže teď jsme vybrali téma pro naši prezentaci, co se týče akvizicí, která se týká živého umění, které se stává součástí umělecké sbírky. Tedy jmenuje se to Nemůžete si koupit motýla. A týká se to dalších uměleckých děl. Tady obrázek, který vidíte, je například z odměrena titela Krátký život, tady na fotografii. Je to snímek jeho uměleckého díla. Ano, my jsme bilingvní, protože tady máme i slovenskou verzi. A tady vidíte obrázek umělce jménem Marko Blažo.
A tady vidíte, jak to vypadá ve výstavní síni. Vidíte tady různé média, která se liší. Jsou to litografie, malba, papírové objekty, fotografie a také směs všech výše uvedených. Je to mimořádný umělec Marko Blažo. Jsme rádi, že jsme tuto kolekci získali od jeho rodiny. A myslím si, můžeme pokračovat. Denisa Lehocká. Získali jsme její dvě umělecká díla, tedy tento kámen a list papíru. Není to úplně viditelné, ale papír je perforovaný a tvoří jeden celek s tím kamenem. Je bez titulu, jako vždycky u Denisy Lehocké. A pak jsme také získali dar od umělkyně, tento organickou textilní skulpturu. Pak tady máme Milana Titela. Je to velmi zajímavý člověk, hlavně co se týče popisování a uchovávání. Toto vlastně je z doby pandemie. Fotografie, které pořizoval kolem místa svého bydliště a vlastně je někde neprezentoval jako fotografie a byly to projekty na sociálních médiích. A tak teď je to nový způsob uměleckého díla, a které my získáváme do sbírek Slovenské národní galerie. Je to koncepčně založené na této podobě, tak jak to vidíte na výstavě Slovenské národní galerie. A pak další dílo od Milana Titela, které se nazývá Dno, odkazuje na dno moře, ale tohle jsou silikonové odlitky různých hub. A tady je instalace Krátký život. To není fotografie z výstavy, ale fotografie z jeho ateliéru. A motýly jsou v krabičce. Já se jich hrozně bojím, říkám přednášející. A původně to byl projekt pro sociální média. Umělec začal motýly umísťovat na monumentální umělecká díla, sochy nebo povrchy významných budov nebo míst. Tam umísťoval motýly, občas jednoho motýla, někdy víc. A ty fotografie potom šířil přes sociální média. Nebylo úplně jasné, jestli se jedná o umělecký projekt od začátku. A bylo, můj kolek Hrabušický mi říkal, viděla jsi ty fotky od Milana Titela na Facebooku? Já jsem ještě nikdy tolik motýlů na jednom místě neviděl. A my jsme nevěděli, že jsou to umělý motýly. Je to velmi specifické umělecké dílo, také vzhledem k době pandemie, ale zároveň i kvůli charakteru současného přemýšlení o díle, které netkví v objektu a je tak lehké. Někdy ho ani nemůžete koupit, protože to je jenom myšlenka. Ale my jsme si ty motýly koupili tady do naší galerie. A jsem taky velmi šťastná, že jsme koupili
další dílo, nazývá se Vernisáž. Je to vlastně kritický příspěvek k práci muzeí. Jeho díla jsou kritická vůči uměleckému světu a způsobu, jakým jsou moderní díla vystavována. Tohle je model Slovenské národní galerie z roku 2000. A tady vidíte, je to doprovázené videem s velmi příjemnou hudbou a je tam spoustu lidí, kteří si užívají tuto vernisáž v Slovenské národní galerii. Je to taková raná kritika Slovenské galerie, ale my jsme si tu kritiku koupili, je v našem vlastnictví. Tak, pak tady máme Marka Květana, od kterého jsme získali tyto díla. Jsou to je to program se světlem a zvukem. Je to triptych, který tvoří tyto komody, původně staré komody, které Marek sbírá. A myslím si, že Marie vám o tom něco řekne. A později tedy, a teď tady máme posledního vystavujícího, Erika Bindera. Toto je z jeho výstavy tady, z výstavy zvané Pneumatrix, a my jsme koupili některá díla, která to vystavuje, například videoinstalaci, samotnou Pneumatrix, video se zvukem a hudbou a potom nějaké předměty, objekty tedy. A tady je další motýl ze série Transformery z autoreflektorů a jiných součástek. Jsou to stará auta, která už mají najeto, tedy vlastně v křídlech, což bylo pro umělce důležité. No a my jsme tedy zakoupili tyto objekty. A teď bych předala slovo Marii, a která vám ještě něco řekne dalšího. Děkuju vám. Velmi nás potěšilo, že jsme získali dotace od banky, takže jsme mohli získat tady tato umělecká díla. Díky tomuto projektu. Děkujeme za všechnu práci a také díky tomu, že jsme po 10 letech, možná dokonce dokončíme naši rekonstrukci, naší galerie. Možná se konečně budeme moci přesunout do nového depozitáře. Rozhodli jsme se, že to budeme brát jako začátek nových popisků naší sbírky mediálního umění. Tato akvizice byla ta věc, která všechno nastartovala vstupním bodem. Vidíte stránku z naší databáze. Vidíte, že pořád ještě používáme, vidíte, že je docela prázdná. Moc není vidět, co je tam napsáno, ale jedná se vlastně o velmi přesný popis určitého uměleckého díla, konkrétního díla Eko. Tam jste viděli ten triptych komod. Vidíte, že je tam titul toho díla, jméno autora, jaké je to médium, že je to vlastně smíšené médium a kdy dílo bylo vytvořeno. A to je vlastně všechno. Díky tomuto projektu a několika prezentacím, které byly prezentované v Bratislavě na tomto workshopu, velmi jsme se tím inspirovali a na základě toho jsme se rozhodli začít dokumentovat akvizice o něco detailněji. Takže tady vidíte nový formulář. Používáme na to naši interní platformu, která funguje online. Všechno je to slovensky, ale to vám nevadí.
máme tam kurátorský popis. Vlastně ty nové popisy zakládáme na třech pilířích. V Chromu to mám najít? Aha, tak jo, tak Chrom. Ne. Tady? Na Zoomu? Pojďme radši zpátky k prezentaci. Tři pilíře. První z nich je umělcův záměr. Rozhodli jsme se, protože čtyři nebo pět z našich umělců jsou pořád naživu, rozhodli jsme se toho využít a nahrát rozhovor, udělat s nimi rozhovor, nahrát si ho. A největší výzvou pro nás vlastně bylo najít kompetentní osobu, která bude umět vést rozhovor a sklást ty správné otázky, takže to vyhrála Lucie jako hlavní kurátorka a všech udělala rozhovory se všemi našimi umělci. Milan Titel ještě nám chybí, toho ještě musíme vyspovídat. Můžu vám ukázat kousek videa, kousek. Je to pro nás velmi důležité, protože toto se mi vůbec nelíbí. To video je velmi zajímavé, já bych ho chtěla pustit. Já vím, že máte hlad, omlouvám se. Prostě to nechce fungovat. Důležité je, že jsou to velmi krátké rozhovory a bavíme se o těch konkrétních dílech. Nejsou to hodiny a hodiny, Bůh ví, jakého povídání, ale... Celý ten proces začal takovými interními briefingy, kde jsme se setkali se zástupci dalších oddělení a sestavili jsme seznam vlastně těch zásadních otázek. Také jsme se zamýšleli nad tím procesem z toho pohledu, že se musíme ptát na věci, které potom také můžeme využít v naší smlouvě, v copyrightové souhlasu a vlastně ve smlouvě o koupi. Takže Lucie kladla otázky, jako co je pro vás opravdu důležité, co rozhodně nesmíme nikdy změnit v budoucnosti ohledně tohoto díla. Prostě to nebude fungovat. Fajn. Zjišťovali jsme informace, co máme dělat, když se třeba rozbije jedna z těch komod, jak to můžeme nahradit, jak můžeme ten software nahrát do nějakého nového systému, když třeba za 100 let už tady tento systém, tento software nebude fungovat a my to pořád budeme chtít vystavovat. Přestože jsme se bavili o konkrétně tady tomto jednom díle se svými kolegy, kteří nám řekli, že to chápeme, že to chápou, že musíme všechno zaznamenat, včetně i toho rozhovoru s autorem, protože samozřejmě je v tom hrozný zmatek a proto se potřebujeme zeptat na jeho dílo. Ale naši kolegové se ptali, na co se budete ptát Marka Kvetára. Máte tam tři kanály,
program, zvuk a obraz. Tam přece nemůžete, tam nemůžete nic získat z takového rozhovoru. Ale já si myslím, že je velmi překvapilo, kolik informací jsme nakonec získali. Dokonce i mě to překvapilo. Řekl nám, že sbírá komody, jaký k ním má vztah, jaký má vztah k tomuto projektu, jak odkazuje k folkloru místnímu, jak je pro něj důležité, aby tam bylo to světlo přesně v těchto třech barvách. Byly to vlastně barvy naší národní vlajky, takže to bylo velmi přínosné. Je to velmi oblíbená instalace a je taky velmi zásadní. Není jen pro parádu. Takže to bylo to, takže to byl ten rozhovor. Jak se vám to líbilo? Můžeme to možná přehrát po obědové přestávce. Když se tady vrátíme k tomu videu, vybrali jsme několik důležitých věcí. To byla jedna z nejdůležitějších informací. Umělec nám řekl, že si nepřeje, aby jeho instalace byla v naprosté tmě. Toto pro nás bylo zásadní. A to jsme třeba napsali do té copyrightové smlouvy. Takže aby, až bude toto dílo vystavováno i v budoucnosti, aby bylo zaznamenáno, že si nepřeje, aby bylo vystavováno v naprosté tmě. Také jsme zjistili, že to musí být vždycky triptych. I kdyby jedna z těch komod přestala fungovat, musíme to instalovat vždycky v této trojici. Teď se vrátím k prezentacím. Takže to byl jeden z těch pilářů. Druhý z pilířů je technická průvodka. Začali jsme se umělce ptát, jestli by nám mohl poslat technickou průvodku. Po 5 minutách mi volal a ptal se, co tím jako myslím. Já jsem se snažila vysvětlit, že potřebujeme nějaký manuál, nějaký návod, jak to dílo funguje. On říkal, je to strašně jednoduché, to prostě strčíš do zásuvky a funguje to. Ale já jsem řekla, ne, my potřebujeme něco, potřebujeme víc detailů. Takže nakonec náš technik s ním zařídil setkání a potkali se, sepsali všechny informace, které jsou potřeba z technického hlediska. Takže jak se to musí napájet. Tady vidíte, jak vypadá komoda zevnitř. A tady je technický nákres. Musíte to zapojit. A konečně jsme získali i detailnější informace a detailní návod na to, jak to zapojit. Ale musíte ty umělce k tomu trošku dotlačit, aby vám tady tohle poskytli. A musíte taky mít velmi trpělivé zaměstnance, kteří jsou ochotní se probrat všemi těmi detaily.
takže to byla technická průvodka a posledním pilířem je instalační manuál, kde se snažíme zaznamenat všechny požadavky na instalaci. Například tady Marek říkal, že je lepší, když je to větší místnost a další podmínky, které by měla místnost nebo galerie splňovat. Takže to je instalační manuál a teď se vrátíme. Takže toto byly tři pilíře, které jsou pro nás velmi důležité. A jaké jsou s tím problémy? Čas. Všechno to trvá strašně moc času, včetně, a to i přesto, že naše sbírka je jedna z těch nejmenších ve Slovenské národní galerii, čítá pouze stovky exemplářů a ne tisíce, ale protože se tím vším chceme probrat, čeká nás spousta práce. Zásadní je spolupráce. I ve vašem projektu je týmová práce velmi důležitá, kurátora, restaurátora, managementu, archivářů, dokumentářů a všech dalších lidí. Všichni spolu musí spolupracovat, aby tu dokumentaci vytvořili. A nakonec máte tisíce otázek ke každému dílu. Děkuji. Měli jste 15 minut, nakonec toho bylo 30, stejně jako všichni ostatní, takže máme prostor na jednu otázku. Dozvěděli jsme se, že mediální umění se říká time-based media, protože všechno zabere spoustu času. Rádi se o tom pobavíme dál při kulatém stolu. Děkuji.